Jsem opravdu rád, že vás mohu znovu přivítat tady na našem workshopu. Vítejte v Praze ve středisku pro architektonické a metropolitní plánování. Já se jmenuji Jaroslav Jaroš a budu vaším hostitelem a moderátorem. Já pracuji pro IPR. Tento workshop se jmenuje Městské dědictví v procesech územního plánování. Praha je skutečně starobylé město a má svůj nový metropolitní plán, takže my budeme hovořit o nových a starých věcech a v rámci dialogu tedy musíme najít způsob, jak spolupracovat s územním plánováním, jak spolupracovat na budoucnosti Prahy a zároveň zachovat to krásné dědictví Prahy. Náš program je jasný, začneme tedy úvodním slovem a prezentacemi případových studií a poté bude následovat diskuze. Pokud byste měli jakékoliv problémy, technické obtíže, zavolejte nám nebo jakkoliv se na nás obraťte. Můžete i pomocí chatu. My jsme tady pro vás. A můžeme tedy začít s prvním úvodním slovem Hany Třeštíkové, zástupce starosty, zástupce primátora pro kulturu. Dobrý den, Hano, vítám vás. Dobrý den, já tedy přejdu do češtiny, protože tedy máme profesionální tlumočníky, kteří nám přeloží, pomohou s překladem toho, co chceme říci do angličtiny. Kolegy z Prahy i z České republiky, tak především zdravím všechny kolegy ze zahraničí. Zdravím vás přímo z magistrátu, které sídlí pár kroků od Staroměstského náměstí, takže opravdu z centra Prahy. Mě moc mrzí, že jsme se nemohli sejít už opakovaně osobně, už je to po několikáté, kdy tento seminář jsme posouvali a doufali, že se budeme moci sejít osobně zde v Praze, ale bohužel známá situace nám to nedovoluje. Nicméně jsem opravdu moc ráda, že jsme se takhle online mohli sejít, že vás je tady tolik a možná i díky tomu, že se konference koná online, tak možná i díky tomu jsme mohli přivítat tolik zahraničních expertů, jejich názorů a zkušeností si velmi vážíme. A moc jsme rádi, že jste připojení a že můžeme touto formou spolupracovat. Pokud vím, tak Praha je městem, na jehož území se nachází patrně největší památková rezervace zapsaná na seznamu světového dědictví UNESCO, kdy rezervace sama má rozlohu téměř 9 km čtverečních a společně se svým ochranným pásmem pak jde téměř o 100 km čtverečních. Kromě památky s výjimečnou světovou hodnotou je však Praha i centrem České republiky, je to hlavním městem a autentickým živým městem, kde se žije a dobře se tu žije. Zápis Prahy na seznam světového dědictví v roce 92 je, řekněme, výsledkem vynikající tradice, kterou česká památková péče má. A silnou pozici si v českém prostředí získala již v meziválečném prostředí. V období komunistického režimu získala mnoho skvělých odborníků, kteří z politických důvodů nemohli třeba působit na univerzitách a právě našli práci a uplatnění v památkových institucích. A velmi silné institucionální zastoupení má památková péče i po roce 89, kdy povolení výkonného orgánu památkové péče, nebo od té doby povolení památkové péče, třeba pro každý stavební záměr v památkově chráněných území a pro toto rozhodování je vždy potřeba podklad od Národního památkového ústavu. Vzhledem k rozloze památkové rezervace, jak jsem zmiňovala na začátku, a jejího ochranného pásma,
Však pochopitelně vzniká mnoho situací, kdy se zájmy památkové péče dostávají do napětí s jinými zájmy, ať jsou to zájmy soukromé, tak veřejné. Ku příkladu, zrovna včera jsme na jednání Rady hlavního města Prahy řešili novou koncepci jednoho z hlavních pražských nábřeží, které vede podél Národního divadla. A chceme přijít s revitalizací a čekali jsme spoustu negativních reakcí, hlavně od automobilistů, neboť tam se snažíme omezit průjezd nebo transitní dopravu. A nakonec jsme se nejvíc kritiky dočkali od cyklistů, protože jsou tam navržené cyklopruhy, které nejsou asfaltové, ale dlážděné, a to právě kvůli požadavku památkové péče. Takže to jsou taky konkrétní dopady na denní život našeho města. Já jsem přesvědčena, že úkolem mým a mých kolegů je hledat konsenzus, který by našel správný balans mezi vším, co je třeba při utváření města zohlednit. My samozřejmě zohledňujeme nebo máme zájmu památkovou péči, ale zároveň chceme hájit zájmy místních obyvatel, ale třeba zájmy i ohledně klimatu či udržitelné dopravy. Tuto rovnováhu se snažíme hledat v projektech všech měřítek plánování města, jak na úrovni územních plánů, tak středního měřítka regulačních plánů či územních studií, ale i měřítku veřejných prostranství. Jsem proto moc ráda, že se tu dnes seznámíme s příklady ze zahraničí, které pokrývají všechny tyto tři měřítkové úrovně, jak územní plán, tak podrobnější dokumentaci i řešení veřejných prostranství. Já jsem opravdu velice vděčná, že můžeme s UNESCO spolupracovat, můžeme získávat mnoho inspirace k řešení našich tady pražských otázek a problémů. A věřím, že nám zkušenosti vás, kolegů ze zahraničí, pomohou nacházet cesty, jak ochranu našeho památkového dědictví integrovat do územního plánování co nejhladčeji. Tak za mě takhle krátké slovo, já tady budu přítomna během celého odpoledne, moc se těší na všechny inspirativní přednášky a těším se také na diskuzi. Tak děkuji moc krát dopředu. Děkuji velice, paní Třeštíkové. Jsem rád, že slyším, že všechno funguje. A teď nastal moment pro Petra Hlaváčka, prvního náměstka primátora Prahy. Jsem velice rád, že jste s námi, pane Hlaváčku. Máte slovo. Jiří, děkuji za slovo. Vážení přátelé, kolegové, všechny vítám na této konferenci k historickému dědictví v kontextu událostí, které vedou vlastně celou společnost k zamyšlení. Má to i určité výhody, protože možná bychom tolik expertů na tradiční konferenci nedostali, takže to jsem za to vlastně vděčný. Původní představa té konference byla debatovat, jakým způsobem regulovat výškové uspořádání města. Měli jsme vlastně přemýšlet o různých přístupech tím, že jsme v tomto covidovém období a tak jsme vlastně ten princip trošku upravili, protože jak dobře víte, Praha připravuje metropolitní plán, který je dokumentací, která vytváří mantinely pro celé území města, v kterém žije zhruba realisticky 1,5 milionu lidí.
byť nominálně asi 1 200 000 lidí. A metropolitní plán nastavuje výškovou regulaci, kterou jsme vlastně v průběhu posledních 2 let velmi precizně a poctivě probírali ze zástupci Ministerstva kultury i NPU a došli jsme vlastně k docela cennému konsenzu, který kolegové budou vám předložit. A druhou věcí, ke které jsme došli v průběhu toho projednání, je měřítko. Je zřejmé, že ten metropolitní plán, který slouží celému městu, nejenom tomu nejcennějšímu historickému jádru, ale i modernistickému prstenci sídlišť, kde dneska žije zhruba 40% obyvatel, takže potřebujeme pro to jádro, pro tu památkovou rezervaci podrobnější dokumentaci. A to byl závěr našeho jednání a i dohoda. My v tuto chvíli vlastně připravujeme zadání pro ty podrobnější dokumentace v rezervaci. Chystáme materiál k politickému rozhodnutí pro tyto práce, kterou předložíme do rady v blízkých týdnech. Je to téma toho detailu z hlediska územně plánovací dokumentace, která je velmi důležitá pro rozvoj města, ale zároveň v žádném případě nenahrazuje závazné stanovisko z hlediska památkové péče. A těším se i na ty prezentace a těším se na vaše komentáře a na vaše příklady. Stejně jako Hanka Třeštíková, která má na starosti kulturu, bych taky rád zmínil, že jsme i v tomhle těžkém období město, které má určité ambice, to v zmírnění provozu na Smetanově nábřeží se možná jeví pro vás jako experty památkové péče jako samozřejmost. Pro nás je to poměrně složitý politický souboj mezi lidmi, kteří preferují pouze individuální automobilovou dopravu a hledání nějakého konsenzu. Čili když my řekneme, že omezujeme dopravu na jednom z nejkrásnějších nábřeží na světě, tak je zatím poměrně velká politická vřava. Chystáme přípravu budování filharmonie, která bude umístěna mimo hranice památkové rezervace v území, které je dneska brownfieldem na stanici metra Vltavská. A dneska jsem zrovna byl u pana kolegy náměstka Vajíčnera, aby jsme vlastně včas diskutovali všechny aspekty i těchto staveb, na kterých máme široký politický i společenský konsenzus, že Praha má mít současnou koncertní síň už nejenom kvůli své hudební tradici, ale i vlastně jako určitý symbol národa v 21. století, který má jinou tvář než národ, který byl představován stavbou Národního divadla ve století 19. Takže moc děkuju tady za možnost vypíchnout ty dvě témata, vejčkové regulace, jeho projednání a vlastně velmi cenný konsenzus a téma podrobnějších dokumentací, které budeme rádi konzultovat, protože na nich budeme pracovat v blízkém období. Děkuji moc. Děkuji náměstkům primátora hlavního města Prahy, panu Petru Hlaváčkovi a paní Haně Třeštíkové. A teď nastal moment pro hlavní projev
paní Jyoti Gosaghar, aby představila pozici UNESCO. Děkuji velice. Především bych jménem UNESCO chtěla poděkovat panu Hlaváčkovi a paní Třeštíkové, náměstkům primátora, za vaše skvělou spolupráci s UNESCO na organizaci této velice významné konference. A ráda bych také využila příležitosti a jménem UNESCO přivítala všechny účastníky této významné konference na téma integrace architektonického dědictví do procesu územního plánování. Nyní bych ráda přešla ke své prezentaci. Historické centrum Prahy, jak všichni dobře víte, bylo zapsáno do seznamu světového dědictví v roce 1992. A Výbor pro světové dědictví na svém 42. zasedání v roce 2018 vyjádřil své velké znepokojení nad počtem velkých rozvojových projektů navrhovaných v nárazníkové zóně a také jeho širším nastavení. Také vyjádřil znepokojení nad nedostatkem konkrétních předpisů o výškové výstavbě, která může mít podstatný dopad na výjimečnou univerzální hodnotu nemovitosti. Předchozí rozhodnutí výboru týkající se lokality Světového dědictví historického centra Prahy se již zabývala vizuálním dopadem výškových budov v lokalitě Světového dědictví a účinky nových stavebních projektů na jeho výjimečnou univerzální hodnotou. Také jsme zaznamenali významný tlak na právě tuto oblast. A jak je uvedeno ve zprávě o stavu ochrany objektu světového dědictví, česká strana věnuje velkou pozornost dokončení plánu řízení a procesu konzultací. Výbor tomu přikládá velký význam. Jsme svědky největší lidské migrace v historie, kdy více než polovina světové populace žije v městských oblastech. Městské dědictví, včetně jeho hmotných a nehmotných složek, představuje klíčový zdroj pro zlepšení obyvatelnosti městských oblastí a podporuje hospodářský rozvoj a sociální soudržnost měnícím se globálním prostředí. Proč a jak chráníme světové dědictví? Dneska jsme svědky největší lidské migrace v historii, kdy více než polovina světové populace žije v městských oblastech a rychlá a nekontrolovaná urbanizace má často za následek sociální a prostorovou fragmentaci a dramatické zhoršení kvality městského a venkovského prostředí. Městské dědictví, včetně jeho hmotných a nehmotných složek, představuje klíčový zdroj pro zlepšení obyvatelnosti městských oblastí a podporuje hospodářský rozvoj a sociální udržnost v měnícím se globálním prostředí. Historická města a tradiční města osídlení se často vyvinula prvky odolnosti, které přispívají k přizpůsobení se takovým změnám, jako je změna klimatu, včetně kontroly emisí uhlíku a zmírnění jejího dopadu na komunitu a budovanou strukturu. Protože budoucnost lidstva závisí na účinném plánování a řízení zdrojů, stala se památková péče strategií k dosažení rovnováhy mezi růstem měst a kvalitou života na udržitelném základě. Integrace městského dědictví do procesu městského plánování je nezbytná. Pro využití potenciálu dědictví jako příspěvku k udržitelnému rozvoji měst a k zajištění udržitelné správy kulturních statků v centru jejíž pozornosti budou lidi. Moderní strategie zachování a ochrany měst dědictví měst, jak se odráží ve stávajících mezinárodních doporučeních a úmluvách, připravili půdu pro zachování historických městských oblastí. Současné a budoucí výzvy však vyžadují definování a provádění nové veřejné politiky, nové generace,
která identifikuje a chrání historické vrstvení a rovnováhy kulturních a přírodních hodnot v městském prostředí. V průběhu uplynulého půlstoletí se ochrana městského dědictví stala důležitým odvětvím vědecké veřejné politiky na celém světě. Jde o reakci na potřebu zachovat sdílené hodnoty a těžit z odkazu historie. Nicméně k posunu od důrazu na architektonické památky, primárně k širšímu uznání významu sociálních, kulturních a ekonomických procesů pro zachování městských dochod by však měla přispět strana o přizpůsobení stávajících politik a stávajících politik k zachování kulturního dědictví a měla by dále vytvářet nové nástroje pro řešení těchto představ. Doporučení o historické městské krajině bylo přijato 10. listopadu 2011 na 36. zasedání generální konference. Přístup UNESCO ke správě historických a městských krajin je holistický právě proto, že integruje cíle ochrany městského dědictví a cíle sociálního a ekonomického rozvoje. Tento přístup vnímá městské dědictví jako sociální, kulturní a ekonomickou hodnotu pro rozvoj měst. Jedná se o další nástroj pro integraci politiky a postupů ochrany zastavěného prostředí do širších cílů rozvoje měst s ohledem na zděděné hodnoty a tradice různých kulturních kontextů. Jedná se o takzvané soft law, takové měkké pravidlo, které mají členské státy realizovat na dobrovolném základě. Doporučení o historické městské krajině definuje, že historická městská krajina je městská oblast, chápaná jako výsledek historického vrstvení kulturních a přírodních hodnot a atributů a přesahuje pojem historické centrum nebo soubor a zahrnuje širší městský kontext nebo jeho geografické nastavení. Tento širší kontext zahrnuje zejména topografii, geomorfologii, hydrologii, přírodní prvky, lokality, zastavěné prostředí, infrastrukturu historického k současné vztahy, otevřené prostranství a zahrady, také vzory využívání půdy a prostorové organizace. Jedná se o vnímání a vizuálních vztahů, stejně jako o všechny ostatní prvky městské struktury. Zahrnuje také sociální a kulturní praxi a hodnoty, ekonomické procesy a nehmotné dimenze dědictví související s rozmanitostí. Co je to tedy přístup HUL? Přístup HUL se dívá na historické městské oblasti, které se skládají z vrstev historie, z ekonomických, sociálních a prostorových vztahů mezi budovaným dědictvím, přírodním prostředím a místními komunitami. Tyto vrstvy zahrnují přírodní a kulturní hmotné i nehmotné hodnoty univerzálního a místního dědictví, které jsou přítomny v jakémkoliv městě. Tyto hodnoty dědictví je třeba brát jako výchozí bod v celkovém řízení a rozvoji města. Vrstvy hodnot a historie se odrážejí také fyzicky v jednotlivých vrstvách ve stratigrafii místa. V tomto smyslu nám archeologie umožňuje interpretovat jednotlivé vrstvy města a provádět diachronní čtení v čase. Archeologické nálezy jsou současně zásadní pro pochopení dané lokality, jsou skutečností, kterou je třeba zpracovat a přizpůsobit současným potřebám. Přístup HUL proto vytváří posun v zaměření od památek k městské struktuře jako celku a nad rámec pojmu historické centrum. Zároveň takovýto přístup vnímá město jako určitý proces, který se vyznačuje jak změnami, tak stabilitou v čase.
Chtěla bych se s vámi podělit o výsledky posledního setkání odborníků, které se konalo v lednu roce 2020 na univerzitě Kyushu v japonském městě Fukuoka. Můžeme se podívat na to, že definovali 8 hlavních aspektů. První je definování té lokality světového dědictví, které zahrnuje všechny ty aspekty, jako je i doprava, ochrana životního prostředí a podobně. Takže všechno toto vytváří strukturu, která musí být multidisciplinární. Druhým směrem je pochopení stavu udržitelného rozvoje, potřeb a priorit. Takže veškeré hodnocení udržitelného rozvoje a jeho stavu musí být provedeno ve vztahu k dané lokalitě. A je potřeba také implementovat určité ukazatele k posouzení těchto podmínek. Dalším bodem je mapování nebo průzkum těch oblastí, které potřebují být chráněny. To znamená, že je potřeba rozvíjet atributy městského dědictví, které jsou podstatné pro definování objektů tohoto dědictví. Dále je potřeba také posoudit ty zranitelná místa těchto jednotlivých atributů a je potřeba provádět integraci a koherenci. To znamená toto všechno uvést do vzájemné souvztažnosti, tak, aby ty hodnoty světového dědictví byly uznávány jako programy, které jako základ pro definování programů a jednotlivých projektů. Dále je potřeba prioritizovat jednotlivé akce v oblasti ochrany a udržitelného rozvoje. V oblasti památkové péče udržitelného rozvoje. A v rámci těch výjimečných univerzálních hodnot je potřeba toto všechno zvažovat. Také je potřeba se podívat i na širší kontext, ale i z hlediska místního kontextu, protože je potřeba vlastně pochopit tyto všechny otázky z hlediska univerzální hodnoty, z hlediska místních hodnot, z hlediska jednotlivých přirozených charakteristik. Druhou úrovní je úroveň městských prvků, která se týká jednotlivých městských zdí, uliček, vodních systémů, organizace zonování a podobně. Tyto všechny otázky musí být identifikovány a musí být stanovené souly pro danou lokastiku specifické. Dále na úrovni jednotlivých památek a jednotlivých budov je potřeba se podívat na jejich rozměry, materiály, barevné provedení a dále sem vstupují také prvky nehmotného kulturního dědictví, které vlastně jsou spojeny se samotným životem města. Takže na závěr bych vám ráda představila materiál, o kterém jsem nyní hovořila, které byly vlastně schváleny na tom zasedání v roce 2020 a byly
předány zástupcům 120 ministerstev kultury. Také bych ráda zmínila agendu 2030, která také bude realizována na národní úrovni a také bych chtěla, abyste se podívali na to, jak jednotlivá města mohou přispět k udržitelnému rozvoji a k splnění cílů této agendy 2030. Také bych vám zde chtěla uvést celou řadu dalších zdrojů, informací, které pro vás mohou být zajímavé, jako je třeba Nový život pro historická města, Nová městská agenda, Kultura, město a budoucnost. Takže to jsou dokumenty, které si můžete také u našeho sekretariátu vyžádat. Děkuji vám velice za pozornost. Děkuji velice, paní Hoceker z Světového dědictví UNESCO. Teď bych se zeptal členů svého týmu, jak to vypadá s programem, nebo takže ještě jednou děkuji a rád bych pozval Michala Leňu a požádal bych ho, aby představil svou prezentaci. Dobrý den, já budu hovořit o metropolitním plánu jako novém územním plánu Prahy a hned na začátek pro připomenutí ukážu mapu, že významnou složkou kulturních hodnot v Praze jsou památková území a proto je nezbytné hledat dohodu a adekvátní nástroje pro městskou krajinu a pravidla. Metropolitní plán je založen na čtyřech základních principech, jako návrat ke středu, vrstvení města, stabilita prostředí a hledání potenciálu a nových možností rozvoje. Tyto principy se vzájemně prolínají a my hledáme jejich vyváženost v metropolitním plánu. Samozřejmě základem je jedinečná pražská morfologie, na které se vrství historická městská krajina a s jednotlivými principy se prolíná a je potřeba hledat adekvátní nástroje. Z hlediska ochrany kulturního dědictví v metropolitním plánu je naším partnerem na národní úrovni Ministerstvo kultury, se kterým byl hledán konsenzus a z hlediska stavebního zákona je tady povinnost dohodnout stanovisko s Ministerstvem kultury. Jak říkal pan náměstek Hlaváček, v posledních dvou letech byl s Ministerstvem kultury hledán konsenzus a v rámci toho byla dokumentace metropolitního plánu významným způsobem upravena a zároveň dohoda s Ministerstvem kultury reflektuje doporučení mise UNESCO z roku 2019. Celé stanovisko Ministerstva kultury lze rozdělit a bylo rozděleno do 9 samostatných hlavních témat a 2 doplňkových a řada z těchto témat obsahuje reflektuje doporučení mise UNESCO a těmi se dneska budeme zabývat a blíže je projdu. Každý územní plán obsahuje koncepci ochrany a rozvoje hodnot a tato část v metropolitním plánu po dohodě s Ministerstvem kultury byla rozšířena o nové samostatné body jak pro kulturní památky, včetně archeologického dědictví, tak rovněž o památková území, tak aby na ně bylo možné odkazovat v celé dokumentaci a prostupovali celým tímto dokumentem. Hlavními body je chování historické struktury, výškové hierarchie a jejich kompozice pro zachování jedinečných pohledů
o těch jednotlivých nástrojích, které tyto koncepce rozvádí, budu hovořit později. Prvním tématem vymezení památkových území v dokumentaci metropolitního plánu ve výkresech, což rovněž reflektuje doporučení mise UNESCO, a proto byl koordinační výkres doplněn, já to ukážu ještě v detailu, o jednotlivé kulturní památky. Myslím si, že to je hezky vidět, kolik v tom samotném středu města jich je. Zároveň zde jsou zobrazeny památková nebo hranice památkových území. A teď už ke konkrétním nástrojům výškové regulace v metropolitním plánu a jejich úpravě po dohodě s Ministerstvem kultury. Jedním z doporučení se UNESCO bylo hledání alternativy pro čtvercové plochy, regulaci přes čtvercové plochy. Nicméně na základě konsenzu s Ministerstvem kultury toto nebylo vypuštěno, ale byly upraveny jednotlivá pravidla pro památková území a tím vás teďka seznámím. Výšková regulace v metropolitním plánu je regulována počtem podlaží a jak jsem již řekl, ve čtvercové síti 100x100 metrů po celém území Prahy. A hlavní úpravou je stanovení jednotlivých rozmezí podlažnosti, kde přidali jednak rozsah, takže se teďka jednotlivé rozmezí překrývají, čímž mohou lépe reagovat na jedinečnost pražské zástavby a zjemňují onu regulaci. Zároveň tam byla jedna ještě doplněna rovněž pro zjemnění a nalezení lepšího popisu a regulace území. Dále bylo vlastně stanovený, jak jsem hovořil, úprava tohoto nástroje pro památková území. Je tady vložený samostatný bod, že v památkových rezervacích a památkových zónách je nutné vycházet z objemu a prostorové skladby zástavby, čímž reagujeme na specifické potřeby v těchto územích a jejich regulaci. Kromě úpravy toho nástroje byla upravena i aplikování v rámci území a všechny ty červené body, ty čtverce byly upraveny v památkových územích. Můžeme se na to podívat lépe v detailu. To bylo předmětem posledních dvou let hledání a diskutování jednotlivých míst, což bych chtěl poděkovat i Ministerstvu kultury, že nám bylo vstřícným partnerem a opravdu jsme se mohli jednotlivým územím detailně věnovat. Zde ještě ukázka právě v porovnání s tou jedinečnou strukturou Prahy. Ještě znova rozsvícený čtverce, které byly upraveny na základě těchto diskuzí a hledání konsenzu. Kromě té půdorysné stopy metropolitní plán stanovuje i nástroj ověřování vlivu, což je jedním z témat, která byla s Ministerstvem kultury probírána. Jednak metropolitní plán stanovuje místa, ve kterých je možné umístit takzvané věže, vyšší objekty, dominanty, a toto bylo upraveno na základě dohody s Ministerstvem kultury. A zároveň metropolitní plán obsahuje pro zachování a ověřování vlivu jednotlivé panoramatické regulační výkresy. Jsou to základní tyto dva, ve kterých jsou jednotlivá místa věží zakresleny, tak aby mohly být ověřovány. Podíváme se na tři konkrétní příklady, krátce s nimi projdu, tak jak byly upraveny na základě toho hledání konsenzu mezi roky 2018 a v dnešním stavu, kdy došlo k úpravám nejenom rozsahu, ale i výšek, případně nějakým specifickým podmínkám právě na základě vstřícných diskuzí s Ministerstvem kultury. A výjima těchto regulačních výkresů a
půdorysného vymezení stanovuje metropolitní plán ještě ověřování, posuzování přes panoramatické fotografie, které na základě management plánu rozděluje na panoramata a takzvané veduty, které jsou pohledem od řeky, panoramata pohledy ze shora na město. Na základě společně s Ministerstvem kultury byl stanoven jejich výběr a každé tato fotografie má své stanoviště a stanovený vlastně ten pohled, kam míří. Důležité je, co se posuzuje. Vždy se posuzují na těchto fotografiích místa věží a výrazné horizontály, na obrazku jsou to ty fialová místa a černé puntíky představují ony pohledy, stanoviště pohledů, v rámci kterých jsou dokumentace stanoveny. Na základě vzdálenosti a viditelnosti byla stanovena oblast pro posuzování, takhle 5 kilometrů vzdálenosti, v rámci které jsou posuzovány všechny záměry. Je vidět, že bezpečně pokrývá území Pražské památkové rezervace. A výjima toho jsou na těchto vybraných panoramatických fotografiích posuzovány všechna nová zástavba, zde rozsvícené v podobě modrých čtverců v rámci ochranného pásma Pražské památkové rezervace. Kromě dalším tématem a rovněž reflektující doporučení UNESCO, hovořil už o tom pan náměstek, tak jsou podrobnější, zpracování podrobnějších plánů. Jedná se opravdu o podrobnější měřítko. Metropolitní plán obsahuje výkres metropolitních priorit, ve kterém bylo doplněno stanovení prioritních území pro zpracování podrobnější dokumentace pro památkovou rezervaci a vybrané památkové zóny, tak, aby na to následně mohly být rozpracovány a podrobněji popsané podrobnějšími územními plány. A já vám děkuju za pozornost. Thank you very much, Michal. Thank you. Děkuji, Michale, děkuji za tvoji prezentaci. Toto byl první blok této části našeho webináře. Děkuji náměstkům primátora města Prahy, děkuji zástupcím Centra světového dědictví UNESCO a také zástupcům Pražského institutu plánování a rozvoje. Takže nyní bychom se podívali na to, jak probíhají tyto procesy v jiných městech. Doteďka jsme hovořili o dialogu a o procesech, které probíhaly v Praze. Teď přejdeme k dalším městům. Nicméně můžete v rámci chatu položit vaše otázky, případně komentáře a my na ně budeme reagovat na konci celé této naší části našeho programu. V programu, který vám byl zaslán e-mailem, můžete také najít telefonní čísla, na která se můžete obrátit, případně se můžete na nás obrátit i prostřednictvím chatu v rámci přenosu Zoomu. Takže nyní přejdeme k jednotlivým případovým studiím. První prezentaci přednese pan Filip Lamy, bude se týkat města Lyonu, historického města Lyonu a jeho... Zastupuji město Lyon, které je velmi poctěno, že bylo požádáno hlavním městem Prahu, aby se účastnilo této mezinárodní konference o městském kulturním dědictví. Srdečně děkujeme panu primátorovi a hlavnímu městu Praze a organizátorům této konference, paní Haně Třeštíkové a panu Hlaváčkovi a všem ostatním organizátorům této konference za milé pozvání. Jsem architekt, urbanista, koordinátor územního plánu
který se stará o širší centrum Lyonu a lokalitu UNESCO. Zastupují pana Silvana Godinota, náměstka primátora, který je odpovědný za ekologický přechod a ochranu dědictví, který vás srdečně zdraví. Budu sdílet obrazovku. Donc la ville de Lyon est une... Město Lyon má 520 tisíc obyvatel na ploše 48 km čtverečních. Je to uprostřed městské aglomerace s 1,4 milionu obyvatel a na ploše 53 368 hektarů. Historické centrum bylo zapsáno na seznam světového dědictví UNESCO v roce 1998. Lokalita má plochu 423 hektarů a odpovídá městu založenému 43 před naším letopočtem římským prokonzulem Munáciem Plankem. Lyon zůstal koncentrován v těchto hranicích do konce 18. století a potom se postupně rozšiřoval za tyto hranice. UNESCO zapsalo Lyon na seznam světové dědictví podle kritéria 4, uznalo, že svým zvláštním způsobem, kterým se strukturovalo v prostoru, toto město výjimečným způsobem ilustruje pokrok a vývoj architektonické koncepce urbanismu během staletí. Lyon je silně autentický, má ikonické budovy a zástavbu z každého z období vývoje města. Lyon se rozvíjel podle vzoru nájemní budovy. Byly zde architektonické konstanty, které se projevovaly nepřeberným množstvím forem. Máme přes 5000 budov, které tvoří tělo města. Je to harmonická mozaika městských částí od renesance po 19. století s římskými památkami a středověkými budovami. Historické centrum je živoucím a dynamickým srdcem celé aglomerace. Jsou zde ekonomické aktivity, sídlí zde významné úřady a je zde početné stálé obyvatelstvo. Město leží na soutoku dvou velkých řek. Na úpatí dvou vrchů. Historické centrum Lyonu představuje významnou zvláštní morfologii, která se podílí na identitě a kvalitě území. Odpovídá místu, kde se setkává několik geografických regionů, které se vyznačují svou kulturou, architektonickým stylem a přírodními podmínkami. Abych odpověděl na otázky organizátorů, budu se věnovat integraci hodnot architektonického dědictví do procesu územního plánování, do územního plánu aglomerace. Během revize v roce 2019 Lyon namířil ještě větší pozornost směrem k přírodnímu a městskému dědictví. Jednal tak v souladu se svými čtyřmi výzvami rozvoj města, ekonomika, solidarita a bydlení a životní prostředí spolu s kvalitou života. K městskému dědictví byly přiřazeny dvě hodnoty. Je to prvek atraktivity, toto dědictví. Jedná se o úspěšné a konkurenceschopné velké město. Tady vidíme bývalou nemocnici, dnes Grand Hôtel Dieu, významné kulturní a obchodní centrum na řece Rhône. Je to ukázka revitalizace historické památky. A je zde také průmyslové dědictví, například průmyslová čtvrť La Confluence. Takže zhodnocováním tohoto ikonického dědictví historické jádro Lyonu je zapsáno na seznam světové dědictví UNESCO díky také budovám, které postavil architekt Tony Garnier. Město pokračuje v projektech, dává novou moderní náplň starším budovám a ty zhodnocuje. Například tato oblast, takzvaný poloostrov. Městské dědictví je nástrojem rozvoje
a kvalitativního přizpůsobení životnímu stylu. Jedná se o to, aby město bylo příjemným místem pro život a respektovalo výjimečnost jednotlivých čtvrtí. Vycházíme ze stávajících kvalit čtvrtí. Jsou zde prvky zástavby, krajinářství, je zde vegetace, charakteristická specifika podle jednotlivých období a jednotlivých typologií. Jedná se tedy o to zachovat co nejvíce zvláštnosti těchto jednotlivých čtvrtí a dát prostor architektonické tvorbě. Jedná se o to, abychom věnovali zvláštní pozornost harmonickému zařazení nových staveb. Chtěl bych teď promluvit o mechanismech, které byly rozvinuty pro integraci těchto hodnot. Jedná se o zaměření na rozvoj a programování v památkově chráněné zóně UNESCO. Tato lokalita je chráněna a zohledněna, což již bylo potvrzeno. Tento nástroj, kterému říkáme zaměření na rozvoj a programování, má takovou funkci, že se jedná o přístup k krajině a k místu na úrovni celé lokality. Tento nástroj vychází z diagnózy území, vyjmenoval svědky každého období výstavby města a formuluje doporučení pro budoucí rozvoj. Tato doporučení jsou zohledňována v krajinářské tvorbě ve všech měřících pro vnější plochy i pro budovy uprostřed města. Je to plán obecného určení, který slouží k zajištění koherentnosti. Je potom upřesňován pro význačné památkové zóny, například Prestil, čtvrť Canu, Starý Lyon. Jak již bylo zmíněno v předchozí prezentaci, jedná se o upřesňování těchto územních plánů podle specifik té které čtvrti. Na doplnění těchto přístupů k plánování a regulaci v partnerství s městem Lyon ve spolupráci s emeritním profesorem Bernardem Gautiezem na Univerzitě Lumière v Lyonu, agenturou pro městský rozvoj a archeologickým útvarem města vznikl historický atlas, který dává takovou první vizi na základ diachronického a synchronického přístupu. Ukazuje hlavní kompoziční osy jednotlivých čtvrtí. Tento atlas má pedagogické určení a operativní určení, ale v budoucnu by mohl posloužit také pro územní plánování historického města. Druhý nástroj pracuje s těmi zelenými a modrými plochami naší aglomerace. Máme tam ty zelené prostory a vodní prostory, které slouží jako podpora pro biodiverzitu. Tyto plochy pokrývají prakticky polovinu území, byly zavedeny v 90. letech. Mají jako společný prvek to, že se jedná o vlastně přírodní elementy, buď o vegetaci nebo o vodu, který nám umožňuje uchovávat rovnováhu v městě a ochraňovat zdroje, vodu, biodiverzitu. Město Lyon má některé velmi hustě zastavěné oblasti a potřebuje vlastně pro protiváhu mít i nějaké volnější prochy. Tato kontinuita se stále rozvíjí. Dáváme čím dál tím větší důraz na biodiverzitu a na úlohu různých ekosystémů. Jedná se o prostor, kde máme diverzifikovanou floru a faunu.
pozice vody a funkce vody se nám zde potvrzuje a lépe se s ní seznamujeme. Je to vlastně zásadní faktor pro život určitého území i pro jeho krajinné uspořádání. Když hovoříme o těch zelených plochách, krademe důraz na zachování přírody, na rozšiřování těch zalesněných oblastí a na rozvoj nových projektů. Třetí nástroj vychází z typomorfologické analýzy stávající zástavby. Jedná se o přístup ke stávající zástavbě a k její rekonverzi. Potřebujeme město přizpůsobit současným výzvám. Nalevo vidíme příklad takové typomorfologické analýzy, kdy stanovujeme ty důležité zóny z hlediska ochrany a z hlediska krajinotvorby a zabýváme se tím, jak je dále rozšiřovat. Napravo vidíme klasifikaci těch jednotlivých oblastí, což nám umožňuje je lépe rozvíjet s důrazem na ochranu těch zásadních prvků. Čtvrtý nástroj nám umožňuje ochranu těch pásem památek a jednotlivých stavebních památek. Máme různé nástroje, které nám umožňují ochraňovat ty ochranná pásma památky a významné památky. Je důležité zaměřit se na ty konkrétní památky, které mohou být ohrožené. Mohou to být například poměrně běžné budovy, které ale mají nějakou zásadní hodnotu a my je chceme zachovat i pro budoucnost. Takže vytváříme takové formuláře, kde se zapisuje ta hlavní hodnota, vytváříme takzvané markery té urbání krajiny a vytváříme určitou strukturu. V rámci těch ochranných pásem je nutné v rámci jakýchkoliv projektů dodržovat tu povahu dané čtvrti, respektovat tu stávající zástavbu. Takže jedná se vlastně o pravidlo i o jakýsi nástroj dialogu mezi městem a předkladateli projektů. Snaha je dosáhnout společné co nejvyšší kvality. Každá ta budova má vypracovaný daný formulář, který představuje ten daný objekt a identifikuje ty hlavní důležité vlastnosti z hlediska památkové péče. Může se to týkat samozřejmě i průmyslových objektů. Na závěr bych chtěl říct několik slov o vývoji těchto nástrojů a o tom, co nás čeká do budoucna. V červnu 2020 bylo zvoleno nové zastupitelstvo, které oznámilo nový způsob řízení města, které by se mělo inspirovat nebo řídit následujícími principy. Rozvíjet město, které je inspirující spíše než přitažlivé. Snaha bude omezit ty dopady nadměrného turismu, což jistě znáte i zde v Praze. Za druhé, ekologická tranzice by měla být hlavní výzvou pro transformaci města, tedy zaměřit se na tu hustotu, která je samozřejmě výhodná z environmentálního pohledu,
a také důraz na ty zelené a modré plochy, které nám pomáhají bojovat proti klimatickým změnám. Takže další bod je zachovat a zdůraznit hodnotu dědictví, kulturního dědictví jako neobnovitelného zdroje a navázat to i na ekologickou tranzici, přechod k ekologičtějšímu způsobu života. Když o toto dědictví přijdeme, tak není možné je obnovit, takže proto je opravdu nutné krást důraz na ochranu. A rozvíjet město kolem více pólů spíše než vertikálním způsobem, že zde můžeme vidět ty jednotlivé póly, jakási sekundární centra. Město oznámilo provedení nějaké studie zaměřené na revizi a na rozšíření významných památek a jejich ochranných zón. Potřebujeme vlastně ty stávající materiály modernizovat, proto tato revize začne brzo a bude zaměřená na adaptaci a ekologickou tranzici daných čtvrtí. Děkuji vám za pozornost. Děkuji za vaši prezentaci, byl to skutečně hluboký pohled do vaší problematiky a jsem rád, že jsme tedy tu prezentaci mohli vidět. A další prezentaci přednese Anne-Laure Monnaud, generální ředitelka pro regionální rozvoj v Bordeaux. A uvidíme tedy prezentaci o Bordeaux v měsíčním přístavu. Dobrý den. Chtěla bych nejprve poděkovat a pogratulovat kolegům z Prahy za organizaci tohoto setkání. Jsem velmi ráda, že jsem byla pozvána na tuto konferenci a že mohu s vámi sdílet věci, které jsme dělali v Bordeaux. Diaporama. Est-ce que tout le monde m'entend et voit correctement la présentation? Můžete mě všichni vidět, slyšet, vidíte prezentaci? Ano, je to v pořádku. Thank you. Merci. Je m'appelle Anne-Laure Monnaud, je suis diplomate. Takže já jsem Anne-Laure Monnaud, studovala jsem architekturu v Paris Lavillette a také jsem pokračovala v Chile, kde jsem se zabývala otázkami týkajícími se městského plánování. Pracuji pro město Bordeaux a mám na starost řízení Bordeaux Port de la Lune, což je lokalita, která byla zapsána na seznam světového dědictví v roce 2007. Můžeme tedy říci, že náš přístup k řízení této zóny vychází z doporučení UNESCO. Pokusím se na to ukázat v průběhu své prezentace. Bordeaux je důležité evropské město, které se nachází blízko Atlantického oceánu. Aglomerace má více než 770 tisíc lidí. Do Paříže se dostaneme téže ve za 2 hodiny od roku 2017 a v roce 2016 na letiště obsloužilo 5 milionů cestujících, což tedy loni vypadalo úplně jinak. Bordeaux se rozvinulo na levém břehu té zákruty řeky Garonne
je to opravdu velká rezervace, která je zapsaná na tom seznamu světového dědictví 1800 hektarů. Máme vlastně dva regulační plány, nebo územní plány. Jeden se zabývá tím centrem a potom i to širší území. Podrobněji to vysvětlím v průběhu své prezentace, spíše na konci. Teď několik obrázků, abych vám představila tu výjimečnou univerzální hodnotu. Jedná se o největší přístav ve Francii. A to moderní město vlastně vzniklo z transformace celého tohoto území. Máme ve městě opravdu mnoho vrstev, které jsou propojeny s řekou. V 19. století byl postaven první přístav, první most, který spojuje vlastně jednotlivé břehy. A z pravého břehu se stala průmyslová a umělecká čtvrť. Bordeaux si tuto, řekněme, historickou městskou strukturu zachovalo doposud. Nicméně v průběhu let jsme viděli, že ta situace nebyla dobrá. Vzhledem k tomu, že ten přístav byl příliš malý, takže již nemohl sloužit velkým lodím, začal pomalu, řekněme, ustupovat nebo ekonomicky strádat, a to se projevilo i v tom městském prostředí. Takové náměstíčko, vidíte, že fasády jsou zašpiněné, všude parkují auta, uprostřed toho veřejného prostoru jsou popelnice, takže to není moc příjemné prostředí. V roce 95 tedy starosta rozhodl o důležitém městském projektu, kde se na kulturní dědictví kladl velký důraz. Jednalo se o vytvoření nové severojižní osy, která propojovala ty čtvrti na periferii se středem pomocí tramvajové linky. Viděli jsme to trochu i na té pražské prezentaci nebo prezentaci metropolitního plánu Praha. Snaha o návrat do centra a snaha o snížení rozdílu mezi periferií a centrem města. Rozdíly mezi východem a západem města. Můžete vidět několik příkladů před a po. Vidíme, že v nové formě tam máme mnohem více zelených prostor. Tady máme tu novou tramvajovou trať, která propojuje ty periferní čtvrtě. Nejedná se tedy o městské metro, ale opravdu je to tramvaj. Příklad z toho stejného náměstí, které jsme viděli před několika lety, to vypadalo jinak. Nicméně díky tomu globálnímu projektu se podařilo navrátit centru ty původní funkce kulturní i rezidenční. Vidíte zde srovnání před a po. Mezitím nám narostly již stromy, auta byla zcela eliminována z toho historického centra. Jedná se o
úpravy veřejných prostor v souvislosti s vedením tramvajové linky. Také bylo provedeno mnoho různých informačních a propagačních kampaní, které šly ruku v ruce s tím projektem regenerace, a cílem bylo nasvětlit ty významné budovy, ty významné památky, a tím světlem se nám je vlastně podařilo zvýraznit, znovu na ně přitáhnout pozornost. A máme tam různé typy dědictví, samozřejmě související s akademickou tradicí města. V roce 2007 bylo celé toto území tedy zapsáno na seznam UNESCO, což je, řekněme, určité uznání toho pokroku. A vidíme vlastně, že řízení takového místa kulturního dědictví pomáhá i v jeho využití pro běžný život. Zde vidíme hranice toho zapsaného území, takže vidíme, že tam máme opravdu to nejužší historické centrum, je celé zahrnuto. Potom tady máme to rozšíření 18. 19. století až po ty bulváry. Je to tedy dědictví kulturní, které žije, které je přístupné, které je velmi rozmanité. Cette réflexion sur le patrimoine à l'occasion de la célébration du 40e anniversaire de la Convention du patrimoine. O otázkách kulturního dědictví jsme hodně diskutovali i při té akci Agora, která byla velmi důležitá, jednalo se vlastně o výročí 40 let a zabývali jsme se hodně i definicemi toho, co je vlastně dědictví, to, co máme k dispozici, že se nejedná jen o ty samotné budovy památkové, ale že se jedná i o celé to uspořádání zástavby, o vztahy mezi zastavěným a nezastavěným územím. Další věc, která vyšla z těch debat, je, že nemůžeme mít kulturní dědictví bez nějakých sdílených odkazů. Týká se to takového komplexnějšího schématu. Je to výstup z programu spolupráce s Portem, které vyzvalo město Bordeaux, aby se zapojilo do souvisejících projektů. A toto schéma jsme vytvořili proto, abychom usnadnili zapojení a mobilizaci všech zainteresovaných stran do procesu ochrany kulturního a památkového dědictví. Protože tam máme i další aspekty, jako je třeba mobilita, jako je ochrana tepelných úniků, jako jsou nějaké, řekněme, zkratky, které nám umožňují se rychle přesouvat v rámci města. Co tím vlastně chceme říci? Máme tu hmotné a nehmotné památky, které se mohou stát dědictvím, kulturním dědictvím, ale to je skrze proces interpretace, zachování, zvýraznění hodnoty a adaptace na současné potřeby. Proto potřebujeme mít i studie, které nám umožňují doplnit si naše znalosti o tom stavu a situaci, archeogeografické studie a
také antropologické studie. Proto vlastně využíváme nebo obracíme se na obyvatele, kteří své čtvrtě znají velmi dobře a mohou nám pomoci identifikovat to, co představuje důležitou hodnotu v rámci jejich každodenních životů a co se nabízí k určité interpretaci. Máme také místní výbor pro UNESCO a expertní výbor, kde se tyto otázky diskutují. Zde máme příklad významu kartografie v rámci urbárního projektu, kde se snažíme rozvíjet nebo pracovat s DNA toho města, tedy s propojením s řekou Garonne a souvisejícími akcemi, které se potom realizují. Zásadním aspektem je zapojit specialisty z různých oborů a umožnit jim hovořit společným jazykem a spolupracovat. A teď se dostávám k těm konkrétnějším položeným otázkám jako doplnění toho, co říkal Lyon. My nemáme takové, řekněme, izolovaná ochranná pásma jako v Lyonu. My máme, řekněme, širší přístup. Máme tu 1400 hektarů vlastně zástavby z 18. a z 19. století. Máme určitý inventář veřejných prostor a ploch a máme různé letecké fotografie a potom s nimi pracujeme. Takže třeba tato budova je důležitá z hlediska té urbání krajiny, takže ta musí zůstat zachována, ale chceme, řekněme, ji zapojit, adaptovat do současného života. Takže vedle se nám nabízí prostor, kde bychom mohli stavět. Využijeme kartografické materiály, které máme. Zde vidíme, že uvnitř toho bloku se nachází nějaké staré sklady, které nemají žádnou hodnotu. A naopak tam máme zelené plochy, které samozřejmě není možné zastavět. Takže využijeme, řekněme, toho brownfieldu a zde je vidět, jak vlastně byl realizován ten soukromý projekt. Nejednalo se tam o žádné zapojení veřejného sektoru a vlastně dnes ta budova vypadá takto, tímto způsobem zapadla do daného území a respektuje ty regulační limity týkající se výšky, povolené výšky budov. Takže takovýmto způsobem je možné město úspěšně rozvíjet. Děkuji vám za pozornost a jsem připravená odpovědět na případné otázky a pro diskuzi. A ještě jednou díky týmu z Prahy za tuto možnost pohovořit o naší situaci. Děkujeme. A nyní budeme pokračovat s prezentací další případové studie z města Porto, kterou představí pana Ana Lité Pereira, která představí plán mobility města Porto. Takže vítejte tady. Hello,
Dobrý den, já jsem ČSR Sekvere, takže já budu hovořit jako první, takže se omlouvám. Vítejte. Já bych chtěl jenom požádat kolegy, aby mi na plochu uvedli moji prezentaci. Ano, tady vidíme, děkujeme. Tedy nejprve jmenuje se Josef Sekvera a pracuji ve společnosti Porto Vivo, což je městská společnost, a zodpovídám za program bydlení v městě. Děkuji za to, že jste nás pozvali na účast v této konferenci. Blahopřeji vám k uspořádání této konference a také bych chtěl velice ocenit příspěvky předcházejících řečníků. Takže já bych vám chtěl představit město a jeho historické centrum. Město v roce 2020 zavedla nový program bydlení, který také zahrnuje program mobility, který představí moje kolegyně. Takže město Porto je významným městem v severu Portugalska. Má více než 2000 letou historii a to město přišlo téměř asi o 100 000 obyvatel během posledních dekád, to znamená v letech 1981 až 2011. V roce 2011 proběhlo poslední sčítání obyvatel, takže v letošním roce chystáme další sčítání obyvatel a uvidíme, jaká je situace. Porto je jedno z těch měst, které přišlo o své obyvatelstvo, což je velice zvláštní, když v současné době pozorujeme ve světě spíše přesun obyvatel z venkova do měst. Toto je historické centrum města Porto, které obsahuje asi 5 čtverečních kilometrů. V roce 1996 bylo město zařazeno na seznam světového dědictví. V tomto centru nacházíme velice mnoho poškozených a zničených budov, které vyžadují důkladné opravy, což se týká velké části historického centra města. Na této mapě, která byla vytvořena v roce 2019, vidíme určité budovy v historické části a musíme říci, že více než 32% obydlených budov se nachází právě v tom historickém centru. A také proto tady město vypracovalo program bydlení, které je dostupné. Dostupné bydlení podle definice OSN je bydlení, které si lidi mohou dovolit a přitom jim zůstávají dostatečné peníze na další potřeby, jako je potrava, doprava a zdravotní péče. Proto od roku 1900, tady vidíte graf, jak se vlastně vyvíjely tyto náklady od roku 1996. V Portugalsku asi 28% obyvatelstva si pronajímá byty za tržní ceny, což představuje asi 40%
celkových příjmů rodiny. A tento trend zvyšování střední hodnoty příjmů je jasně vyšší nežli vlastně zvyšování části, které zůstane po zaplacení nájmu. Takže zde vidíme, že náklady na bydlení představují velice významnou část nákladů rodiny. Proto město založilo městskou společnost Porto Vivo v roce 2004. Jejímž cílem je převzít zodpovědnost za zlepšení situace z hlediska dostupného bydlení. Takže tato společnost se stará o městské budovy, které jsou určeny k bydlení a zároveň také se stará o další budovy, které jsou městem pronajímány a poskytovány obyvatelům s 20% slevou oproti tržním cenám. Tady je potřeba říci, že trh s nemovitostmi v Portugalsku je poměrně dosti vyvinutý. Více než 70 domácností vlastní své domy a případně je pronajímá dále. Tato tendence se v současné době mění. V současné době je taková situace, že městské orgány si pronajímají domy od vlastníků a dále jej pronajímají nájemcům. Na základě pětileté smlouvy a majitelé, pokud pronajímou svou nemovitost město, jsou na 5 let osvobozeny od daně z nemovitosti. Také v současné době připravujeme nové výběrové řízení na ubytování, které bude trvat 3 roky a za podmínky, že toto bydlení bude zrekonstruováno a dále bude poskytnuto k pronájmu. V tomto směru pokračujeme nyní v tomto programu a úspěšně ho rozvíjíme. Já bych teď předala slovo své kolegyni. Děkuji za přednost. Budu hovořit o mobilitě a dostupnosti v rámci města. Nejprve je potřeba se podívat na územní členitost terénu města. Město se nachází na březích řeky Douro a vlastně vidíte, že město vlastně vzniklo na březích této řeky. Naše město má velice členitý terén, má organické formy města. Má velice nejednotný a roztříštěný a neuspořádaný vzhled, který je tvořen, město je tvořeno úzkými, velice křivolakými uličkami. Což vede k tomu, že to město, jak se nachází na kopcích nad řekou, se stává z velice šikmých ulic, které často jsou schůdné, přístupné pouze pro pěší a ta schodiště často vyústují do velice nepřístupných míst. Takže tady máme mnoho problémů, které v tomto směru musíme řešit. Je zde nedostatek parkovacích míst pro rezidenty, je zde také těžko vlastně najít nebo překonat ty jednotlivé úrovně terénu a
proto naše představa mobility se zaměřuje na rozšíření prostoru pro pěší pohyb po městě. V rámci tohoto historického centra chceme především zvýšit nebo rozšířit prostory, které jsou určeny pouze pro pěší a zavést takzvané soft módy pohybu po městě. Takže tady vidíte, že budou vytvořeny zóny s omezeným přístupem pro určené obyvatele, myslí se přístup auty, a také budou vytvořeny nějaké zóny na krajích tohoto historického centra, kde bude možno vlastně parkovat vozy a dále do centra postupovat pěším způsobem. Také vlastně je potřeba zajistit mechanizované cesty pro pěší, jako třeba pohyblivé schody nebo výtahy, tak, aby obyvatelé měli přístup do těch těžko přístupných částí města. Tímto způsobem vlastně budeme zlepšovat i stabilitu obyvatelstva ve městě. To je tak dalším naším cílem. Takovýmto způsobem se snažíme také i překonávat sociální distance nebo sociální vzdálenost mezi lidmi. Více než 30% ulic je nakloněných asi s 5% náklonem. Takže tady se snažíme zavádět nějaké nové formy dopravy, jako je například služba sdílení dopravních prostředků nebo zavádění ekologické dopravy. Dalším projektem je tady ten projekt podél břehu řeky, kde tedy bude železniční přípojka pro lidi s omezenou pohyblivostí, která vlastně tyto lidi dostane do centra města. Tímto projektem nebo tento projekt bude představovat určitou zelenou linku podél břehu řeky a bude provozován ekologickými dopravními prostředky. Zde vidíte příklady některých těch pohyblivých schodů, které jsme již vybudovali. Zde vidíte například pěší zónu, která již byla otevřena, a také třeba vyhrazené zóny pro určitou dopravu a také příklady těch bodů k sdílení těch sdílených dopravních prostředků, jako jsou skutry nebo kola. Veřejná doprava je prioritou vedení města a proto by měla být preferovaným způsobem dopravy v této části města. Například zde máme veřejné autobusové linky, také zde máme železniční linku, tramvajovou linku. Máme zde vlastně lanovku, která umožňuje propojení mezi výše umístěnými částmi města a nábřežím řeky. Také máme metro a také
plánujeme rozšíření metra a tato nová linka nám umožní lepší dostupnost ze vzdálenějších částí města do centra. A také vlastně tímto způsobem můžeme také regulovat přítok turistů do centra. Také zde máme určité části města, ve kterých je doprava autobusy umožněná pouze za určitých podmínek. Tady máme významný most Ludvíka I., což je středověký most. A tady je potřeba dávat velký pozor, aby tento most nebyl přetížen. Co se týče zlepšení dostupnosti a vzájemné provázenosti jednotlivých typů dopravy, tak se snažíme minimalizovat uhlíkovou stopu tím, že používáme ekologické autobusy, ekologicky přívětivé autobusy, které v celém městě zavádíme. Jak vidíte, tak parkování aut je ve městě velkým problémem. Máme dvě podzemní parkoviště, které se nacházejí v té historické části. Mají 642 parkovacích míst a máme další parkovací místa na asi 370 aut a je 131 míst, které jsou výlučně určeny pro rezidenty této části města. Takže takovýmto způsobem se snažíme řešit situaci, která není jednoduchá priorita, bude pochopitelně i nadále dávána místním obyvatelům, rezidentům, ale musíme dále rozšiřovat možnosti parkování i pro příchozí turisty. Děkuji vám ještě jednou za pozornost a chtěla bych ještě jednou poděkovat za možnost zúčastnit se této konference. Děkuji vám oběma. Takže toto byly případové studie Lyonu, Bordeaux a Porto. A nyní se můžeme pustit do diskuse. Takže teď máte možnost podávat dotazy prostřednictvím chatu a já bych teď přivítal znovu Rozalí Kašparovou, architektku pracující pro IPR a ona bude moderovat diskuzi. Ona vlastně tady na tabletu uvidí všechny dotazy, takže se prosím ptejte, využijte této příležitosti, my jsme připraveni a také naši speakři jsou připraveni vám odpovědět. Takže dobrý den, ještě doufám, že už nemáte hlad, protože teď musíme zvládnout ještě tu diskuzi a pak vás tedy propustíme, pustíme vás na to, abyste se mohli posilnit. Takže teď se cítím opravdu jako na nějaké oficiální formální příležitosti akci. Doufám, že se vám ten dopolední program líbil, že byl pro vás inspirující. Já osobně mám spoustu dotazů, ale nejdříve bych představila tři nové panelisty. Jsou to tedy speakři, které už jsme slyšeli. Elizabeth Vines, architekt, tedy jsou to speakři, které jsme neslyšeli, architektka z Austrálie, Elizabeth Vines. Děkuji, že se zúčastňujete, že my tady máme opravdu pozdě, už večer, takže dobře, po diskuzi vám popřejeme dobrou noc. Joseph King, architekt v Římě, ředitel ICC Rom. Děkuji za pozvání na tuto zajímavou konferenci. A
Pardon, Russell Galt, já se omlouvám, své video zapnu za chvíli. My vlastně tady máme zástupkyni z UNESCO, diskutujeme o historickém dědictví a všichni víme, že je potřeba ho chránit a zachovat, ale to, co je pro nás výzvou, co je nejdůležitější a jaké jsou základy kulturního dědictví, to jsou věci, se kterými občas zápasíme, potřebujeme se na tom shodnout. Takže dnešek je opravdu dobrá platforma na to, abychom to mohli aspoň trošku rozřešit a objevit nové horizonty a nové myšlenky v tomto směru. Já jsem architektka a věnuju se územnímu plánování, takže ta moje role je vlastně být určitým mediátorem v této diskusi. A je potřeba zjistit, jak musíme ta naše města rozvíjet. My vlastně známe odborníky na ochranu dědictví, kteří ho tedy chrání a hovoříme s nimi. Takže začněme tedy s našimi hosty. Můžete podle svých zkušeností nám říci, co jsou ty největší výzvy, s nimiž se setkáváme v oblasti kulturního dědictví, pokud hovoříme o našem životním stylu, o dopravě, o dostupném bydlení, o ekologické problematice nebo klimatických změnách. I kdybychom tedy o klimatických změnách nemluvili, můžeme mluvit o mikroklimatu ve městech, tak co by asi byly ty zásadní problémy, které musíme především řešit? Elizabet, mohla byste začít? Ano, děkuji. Já jsem skutečně, mám vynikající dojem, co jsem z toho, co jsem dnes večer, alespoň pro mě už slyšela. A ráda bych složila kompliment a řekla, že důležitý je ta úroveň těch detailů, do které jednotlivá města jdou, například v Portu, ta pečlivá, ta velká pozornost k jednotlivým detailům. Když ale budeme hovořit o cíli 11 z těch cílů udržitelného rozvoje, tak skutečně tomu je potřeba dávat prioritu té uhlíkové stopě. A já jako architektka jsem se vždycky zajímala o otázku úspěšného budování, stavění nových budov v těchto chráněných zonách, kdy musíme respektovat identitu té dané oblasti, ale postupovat s velkou kreativitou a respektem. A když slyším tato slova, tak mám vždycky radost, protože toto pro nás v Austrálii například je také veliká výzva, ta myšlenka, že architekti by měli respektovat ten širší kontext těch budov ve svých návrzích. My jsme viděli příklad, kdy došlo k demolici například jednopatrové budovy, která byla nahrazena větší, ale to hlavní jsou tady ty materiály, ta struktura a ve všech městech toto jsou ty výzvy. Tou výzvou je právě ten postoj k tomu celkovému kontextu a k výšce budov, k výškové regulaci. Já jsem z Adelaide v Austrálii, což je historické město, ale bohužel tady nemáme takovou úroveň ochrany historického dědictví a to hlavní je, že to všechno je o pracovních místech, o ekonomice. Tomu se dává větší priorita než například tomu dlouhodobému výhledu, tomu rozvoji do budoucna. Čili to je ta největší výzva. Musíme zachovat tu výšku, musíme zachovat identitu, stávající charakter, ale zároveň nikoli zastavit ten rozvoj. Čili musíme ukázat developerům, že tady je nějaká alternativa pro ně.
Takže opravdu mě to velmi zajímá a hodně se zajímám o cíle udržitelného rozvoje. Máme tady 9 let do roku 2030. Ty jednotlivé země se zavázaly k tomu, že budou se usilovat o plnění těchto cílů. A to znamená také minimalizaci uhlíkové stopy, znamená to najít rovnováhu mezi tou potřebou parkování a dostupnosti pro rezidenty například a dalšími aspekty. Já si například pamatuju, jak jsem v portu vyjížděla do té podzemní garáže a vždycky tady existuje ten konflikt, pokud jde o přístup automobilem a tím životem ve městě jako takovým. Čili těmto problémům čelíme a tady v tomto ohledu musím tedy velice pochválit Prahu, kde jsem viděla také ten problém s tou výškovou výstavbou a s tou potřebou řídit, regulovat tady tuto problematiku s cílem zachovat ta panoramata. A tady to úsilí Prahy je velice imponující. A samozřejmě vnímám všechno to, co popisujete, všechny vaše problémy. O čem jsem moc neslyšela, je samozřejmě ten boj proti covidu. Což to teda u vás je pravděpodobně větší problém než u nás. Ale chtěla jsem se zeptat, jak je to řešeno v těch velkých městech. Města, která byla schopna zavést nové cyklostezky a pěší trasy. Myslím si, že jedna z výzev, kterým teď města čení, je, že vlastně nemůžeme provádět naši práci tak, jak jsme dělali doteďka z hlediska plánování měst. A bohužel tady vlastně máme mnoho výzev v tom směru, že lidé nechtějí používat veřejnou dopravu, chtějí používat vlastní auta, anebo tedy upřednostňují pěší chůzy. Nicméně ne všude se dostanou pěšky a proto tedy my cítíme mnohem větší nárůst osobní automobilové dopravy. Takže jsem se chtěla zeptat, jestli tento virus vyvolal z tohoto hlediska pro města nové výzvy a jestli tedy jste tyto otázky museli nějak řešit. Já bych velice ráda se dozvěděla o tom, jak tyto věci řešili v některých městech. Ano, z druhé strany ten COVID nám přinesl něco dobrého, protože teď jsme tady sešli z různých zemí světa, hovoříme spolu a pravděpodobně, kdyby nebylo této videokonference, tak bychom takto otázky, které nás tíží, nemohli projednat, když jsme každý tak daleko. Děkuji vám, myslím, že jste zmínila ty nejožehavější otázky ochrany historického dědictví a historických památek. Skutečně vlastně, a to jsou právě všechno věci, které teď musíme řešit. Josefe, jaké otázky řešíte vy v Římě z hlediska udržitelného rozvoje? Děkuji. Velice rád bych okomentoval to, co teď řekla Líza. Skutečně COVID měl velký vliv na městské prostředí a vlastně, když jsme začali pracovat v UNESCO na těch otázkách na základě věnské schůzky, tak jestli skutečně, tak naše pozornost byla věnována především otázkám mobility a myslím si, že teďkon tady vystávají některé nové výzvy, kterým musíme čelit. Myslím, že jednou z největších je to, že hovoříme o tom, že lidé usilují o ochranu památek a památkových zón. A já jsem viděl mnoho krásných obrázků a diskusí ohledně tohoto. A moje otázka zní,
jak lidé, kteří v těch částech žijí, v kterých v těch částech pracují, kteří jsou součástí tohoto prostředí, jak byli zapojeni do těch rozhodovacích procesů, které na úrovni měst probíhají. Takže pro mě je to velice důležitá otázka, třeba se jich někdo ptal, jakou dopravu by upřednostňovali, nebo jak vlastně doprava ovlivňuje jejich život a podobně. Takže já bych se rád zeptal, jak tyto otázky byly projednávány s místními komunitami. Také bych chtěl říci, že neexistuje jedna jediná komunita na určitém místě. Většinou je tomu tak, že do tohoto procesu musí být zapojeni jednak rezidenti, kteří zde bydlí, jednak majitelé těch budov, také majitelé podniků, které působí v těchto zónách, a také se to týká různých etnických skupin a podobně. Takže moje otázka zní, jak tyto všechny otázky promítáte do vašich plánů, které v současné době řešíte. Takže to je první otázka. A druhá věc, z hlediska lidí a z hlediska institucí, bych rád věděl, jaká je spolupráce mezi jednotlivými odbory nebo orgány v rámci města nebo regionu, jak vlastně lidé z památkové péče třeba komunikují s lidmi z dopravy nebo s lidmi, kteří se starají o komunální odpad a správu silnic a podobně. Takže toto jsou všechno výzvy, kterými se také musíme věnovat. A takže to byla druhá poznámka. A třetí věc, kterou bych rád tady také nastolil, je otázka kulturní podstaty. Vlastně, co je skutečně důležité kulturní dědictví, ale jak můžeme využít některá, řekněme, volná místa k tomu, abychom vlastně zde vytvořili přírodní dědictví. Protože skutečně máme kulturní dědictví, ale také můžeme hovořit o přírodním dědictví v rámci určitých městských aglomerací. Když třeba vezmeme Řím, tak tam máme kulturní dědictví, ale máme tam také těch 7 římských pahorků, což je určité přírodní dědictví. Takže pro mě vlastně skloubení těchto otázek je velkou výzvou. Takže na tomto bych v tuto chvíli skončil a velice rád bych si vyslechl názory ostatních odborníků a děkuji všem za vaše krásné prezentace. Děkuji za to, že jste velice dobře nastínili současný přístup k kulturnímu dědictví a zachování tohoto dědictví, že se nejedná jenom o konkrétní památky nebo konkrétní zóny kulturního dědictví, ale že vlastně tyto zóny nebo tyto lokality musíme zachovat i pro z hlediska lidí, kteří zde žijí. A vlastně to je přesně to, čím se zabýváme v současné době při vytváření našeho metropolitního plánu, kdy provádíme a organizujeme velice intenzivní projednávání tohoto plánu s obyvateli. Často zde dochází k určité podpoře ze strany obyvatel, často je zde velký nesouhlas s tím, co navrhujeme, takže to je velice živá a aktuální tematika, kterou se v současné době zabýváme. A ještě bych chtěla poprosit pana Rusela Galta z Cambridge, který je členem Mezinárodního svazu pro památkovou péči. A jsem velice rád, že se mohu zúčastnit těchto diskusí. Skutečně tyto diskuse jsou velice zajímavé. Po celém světě se města potýkají s různými otázkami. A vlastně zde cítíme v městech dopad minulého vývoje a minulosti, historie. Takže také za poslední roky
jsme pozorovali určitá města, která měla velice dobré výsledky z hlediska určitého odporu nebo určitého udržení stávajícího stavu, a naopak máme příklady i toho, kdy tedy nedošlo k dobrým případům. A veřejnost v tomto směru hraje velice významnou úlohu, a také to, že politici uznávají, že města to není jenom beton a železo, ale že jsou to určité systémy ekonomické, ekosystémy, že jsou to vlastně určité systémy, ve kterých musí žít lidi. Já bych rád nyní pohovořil o tom, co bylo očištěno v časopise IUCN, to je ta mezinárodní organizace, kterou zastupuji. A v tom článku bylo zmíněna celá řada výzev, kterým čelíme, ale také celá řada příležitostí z hlediska zachování dědictví. A já bych chtěl citovat svého kolegu, pana Hopkinse, který vlastně publikoval v tomto dokumentu svá zjištění, že když se podíváme na výzvy, kterým čení místní orgány, že je zde veliký tlak na městské prostory, protože pochopitelně lidé chtějí co nejvíce využívat ty své nemovitosti a té zařízení a také parky. A mnozí návštěvníci například navštěvují městské parky a někteří tam třeba chtějí i rozdělávat oheň a pořádat nějaké ty pikniky a podobně. A skutečně vlastně to provádění nebo poskytování určitých služeb z hlediska rekreace a také z hlediska třeba zachování historických památek musí být nějak vzájemně sladěno a musí také nějak reagovat na potřeby a přání lidí. Takže tady je tady třeba otázka i určitého financování některých těchto projektů. Ano, vláda například teď poskytuje určité úlevy z důvodu covidu, myslí se úvěry z hlediska placení daní a určitých odvodů. Ale tady je potřeba stanovit přesně priority, které v tomto směru jsou významné. A my v IUCN jsme v tomto směru také zdůrazňujeme, že je potřeba, aby byly dodržovány lidská práva, protože vlastně vidíme, že dochází k velice silné urbanizaci, ale zároveň také je potřeba zachovávat lidská práva obyvatel měst. A takže myslím, že je skutečně velice důležité, vlastně, abychom využívali různé inovace a možnosti důsledně tyto inovace prosazovat do života. Děkuji. Správa těch veřejných prostorů, to je skutečně velký problém všude. A přestože se to liší město od města, zejména v tom, kolik těch prostředků se vkládá nejenom těch nových investic, ale vlastně i kolik peněz už jde na udržení toho, co máme. A protože to jsou věci, které slouží komunitě. Takže děkuji za to, že jste vlastně přinesl i tento důležitý bod do celého toho obrazu. A teď bych tedy předala slovo našim panelistům, pokud chtějí ještě nějak reagovat v dalších 10-15 minutách, reagovat na to, co bylo řečeno. Ano, chce někdo z vás tedy začít hovořit? Anne-Laure Moniaud de Bordeaux. Je voudrais réagir à l'intervention de Joseph Kim. Chtěla bych reagovat na Josefa Kima, který mluvil o výzvách, které se týkají i města Bordeaux. Tak závazek veřejnosti a památková péče.
Pokud jde o parcely pod budovami, u nás máme soukromé vlastníky, většinou ty domy jsou v soukromém vlastnictví. A toto bylo důležité vzít úvahu v tvorbě předpisu, aby tito vlastníci byli pro naši věc. Proto jsme oslovili mladé lidi, studenty. Byla důležitá komunikace. Odvíjí se to od roku 2006. Týká se to malých, typicky bordovských domečků. 150 metrů čtverečních a zahrádka. To je takový typický bordovský obrázek. Toto je součást našeho dědictví. A v tomto průzkumu jsme měli 182 odpovědí a z toho vyplývají určité výsledky a my jsme vybrali architekty navržená řešení, která zdůrazňují kvalitu a společenskou odezvu tohoto vývoje. Bylo to na základě historické dokumentace, kdy jsme viděli, že tradičně v těchto domech, v těchto domečcích se například proměnila dispozice přízemního podlaží. Místo obchodu výlohy změnila způsob využití. A nebo byla upravena střecha. Takže jsme se inspirovali těmito návrhy architektů k úpravě těchto typicky bordovských domů. V našem městě se řídíme tedy touto cestovní mapou a reagujeme lépe na změnu klimatu a další probíhající změny, také na propustnost půd, kde nastávají změny. A mluvilo se také o dalším bodu v pořadí třetím, protože dědictví je považováno za něco, co se řeší na úrovni města, územního plánu, co řeší architekti, územní plánovači. Ale zároveň tato diskuse probíhá a někteří účastníci samozřejmě souhlasí. Příroda je zde a musíme ji respektovat, musíme kohabitovat. A když mluvíme o veřejných prostranstvích, jsou námitky, že určité prvky zakrývají fasádu, takže tato věc je typická pro Bordeaux, je u nás tradiční a je třeba mluvit o hodnotách a kvalitách, zdůrazňovat je, zhodnocovat. A pokud jde o ten třetí bod, to mě opravdu zajímá, tato výzva, která zde existuje, protože o tom mluvíme už rok. Je to jedna z priorit, jak zajistit spolupráci všech útvarů, všech orgánů a aktérů. My působíme jako takový koordinátor. Je třeba mluvit stejným jazykem. Jsou zde lidé, kteří mají různý mateřský jazyk. Někdy je problém překladu. Když se mluví odborným jazykem, inženýr to chápe jinak než třeba jiný odborník, architekt, který je určitým způsobem specializován, nebo ekolog. A tak bylo potřeba vyvinout úsilí, abychom mluvili o stejných věcech a to, co nejjednodušším způsobem.
proběhla první schůzka, kdy jsme si řekli, že je třeba udělat něco. My všichni musíme udělat něco pro ochranu světového dědictví, které ve městě máme. A to tak, aby se kolegové do tohoto zapojili, tedy zabývat se právě tímto spíše než jinými aspekty. Není to vůbec jednoduché, abych vám řekla, budovat takovou kulturu, pracovat v takovéto atmosféře. Děkuji vám. Děkuji. Je skvělé, že máme i společný slovník, že můžeme shrnout ty problémy, které opravdu máme, pokud jde o ochranu dědictví. Tak samozřejmě architekti, někdy je to složité v tom ohledu, jak my se vyjadřujeme, ale tady samozřejmě máme takovou společnou platformu a používáme stejný slovník, stejný jazyk. Víme, o čem hovoříme, a to nám může pomoci, jak si přijít, dojít k nějakým novým ideám, novým myšlenkám. Určitě bych ráda hovořila o těch stromech a fasádách historických budov. Omlouvám se, ale já se zabývám veřejným prostorem, takže pokud jde o Bordeaux, viděla jsem, že jste tam vložili jaksi nový postoj k těm stromům, ale také my v Praze tady máme krásná náměstí, která jsou vlastně zaplněna auty nakonec, takže můžeme diskutovat o tom, kolik těch stromů by mělo být. Můžete se k tomu vyjádřit, jak to je v Bordeaux tedy. Vlastně pokud jde o malé plochy, náměstíčka a podobně, to bylo možné tak, že tam přibylo několik stromů, protože už máme k dispozici síť. To územní plánování má tři dimenze. Je třeba vysadit stromy, ale musíme znát podloží, jaká je tam půda, co je pod ní. Protože pod povrchem země se skrývají věci, o kterých nevíme. Takže je třeba se zaměřit právě na to podloží, to, co je schované. A v dnešní době se o to velmi snažíme. Existuje celý program, a který se jmenuje Vysaďme milion stromů. A velice se to zajímá primátor a předseda městské rady. A tak jeden z kolegů, s kterým spolupracují, nás vede k tomu, abychom se podíleli na tom vysazování, tedy množili, je nemuseli je nutně kupovat, ale on se umí o ně i starat, ví to přesně. A je to někdo opravdu výjimečný, který toto všechno umí. To je určitě pravda, ale otázka je vlastně, jak velký strom dokážeme přesunout a zasadit ho do nového prostoru. Ale samozřejmě i my máme problém týkající se problematiky stromu, takže ta města jsou si skutečně podobná. Chtěl by ještě někdo něco dodat tady k tomuto tématu, než přejdu k další otázce? Takže dobře, přejdeme k otázkám. Jan Jehlík se ptá, je profesor školy architektury v Praze. Máte nějaké špatné příklady, kdy se věci nepodařily, kdy jste nebyli spokojeni a o jaké problémy šlo? Takže může se někdo z panelu vyjádřit k některým těm projektům, které možná nakonec nedopadly až tak dobře, pokud jde o historické dědictví samozřejmě. Ano, jestli se mohu vrátit ke svému komentáři.
ohledně výšky budov a jejich omezení. Abychom zajistili, že ve městech bude určitá vyváženost z hlediska úrovně oproti horizontu. My jsme se setkali s různými koncepty v tomto směru a zastáváme názor, že demolice starých nízkých budov a budování nových vysokých není udržitelné. Ale my jsme něco podobného udělali před několika lety v našem městě a vlastně ty hodnoty už nemůžeme nijak obnovit a nahradit. A vy jste v Praze také ukazovali, že jsou zde nějaké zóny, kde se pokusíte omezit výšku budov. A já jsem chtěla říci, že takovýto přístup je skutečně velice hodnotný. Takže z mého hlediska, jako hlediska architekta, jestliže můžete prostě hlouběji se zabývat otázkou té výškové úrovni oproti celému vlastně horizontu a spektru města, tak je to velice významné i pro zachování těch historických zón v městě. Jaké jsou společné denominátory, které stěžují ten proces a vedou k horším výsledkům z hlediska revitalizace historických center měst? Jestli můžu jenom něco zmínit, já mám skutečně jeden z velice špatných příkladů. To je třeba Drážďany, které byly vyřazeny ze seznamu světového dědictví. To rozhodnutí postavit nový most v té velice kritické části řeky. A tady musím říci, že to rozhodnutí bylo přijato ještě předtím, než proběhly veškeré diskuse a než byly zváženy veškeré důsledky. Já sice chápu, že to bylo určité zlepšení pro dopravu a způsob života ve městě, ale z hlediska ochrany kulturního dědictví, z hlediska památkové ochrany, to skutečně nebylo vhodné a jsem přesvědčen o tom, že lidé, kteří tento projekt realizovali, nezvážili předem veškeré důsledky, které tento projekt přinese. Takže tady je otázka vlastně vypracování určitého projektu a provedení studie dopadu tohoto projektu jsou často velice odděleny a je potřeba je vzájemně provázat. A skutečně je klíčové, aby toto posouzení proběhla ještě předtím, než je přijato rozhodnutí o realizaci určitého projektu, protože pak už je pozdě, projekt už je naprojektován a vlastně už začíná běžet a když pak provedete to posouzení dopadu, tak už je pozdě cokoliv v tom projektu, o kterém již bylo rozhodnuto měnit. Takže to je věc, kterou musíme mít na paměti vždy i do budoucna. Jo, děkuju. A já chci jenom úplně krátký komentář. Moc se mi líbily všechny ty prezentace. Líbí se mi přístup toho Lyonu, který říká, že rozvoj města, ekonomika, dědictví a životní prostředí nemají bojovat proti sobě, ale spolupracovat. Ale chtěl bych mít dotaz tady na panelisty, využít toho, že máme vlastně takovouhle úžasnou příležitost konzultovat ty svoje témata. My jsme v tom po dohodě vlastně s Ministerstvem kultury a MPU upravili návrh toho plánu tak, že významnějším způsobem reguluje ty území, kde už
Dneska jsou nějaké výškové budovy a máme tam vlastně v dohodnutou regulaci. Významným způsobem chráníme ten horizont Prahy, který je způsobený tou morfologií toho amfiteátru. Ale chtěl bych se teď zeptat na to téma té pražské památkové rezervace, které oproti vašim městům má významně větší a širší ochranou vzdálenost. Jestli vlastně ten náš systém, který jsme zavedli v metropolitním plánu a v jednání s ministerstvem kultury vlastně doplnili potřebou těch podrobnějších studií, jestli je správný. Čili my teď v tom hlavním metropolitním plánu máme zásadní výškovou regulaci, která platí pro celé město, a tu doplňujeme v památkové rezervaci v územní studií, jejíž prvním úkolem je vytipovat místa, které potřebují ještě podrobnější dokumentaci, která bude regulovat výšku a všechny další parametry. Potom mimo památkovou rezervaci, mimo to hlavní město, které je velmi veliké, znáte, předpokládám Prahu, to historické centrum je velmi, opravdu veliké, tak pořizujeme ty podrobnější dokumentace tam, kde je nějaký významný stavební rozvoj. To jsou ty přestavbové brownfieldy a další území, kde se vlastně bude pořizovat také podrobnější dokumentace. Takže já bych se vás chtěl zeptat jako expertů, jestli ten přístup považujete za rozumný, nebo byste navrhli třeba nějak ještě trošku jiný postup. Dobrá otázka, kdo by rád na ní odpověděl? Co se týče té celkové mřížkové struktury, vlastně my máme vlastně tento území rozdělené na jednotlivé čtverce, ke kterým jsme přiřadili určitá čísla ovlivňující nebo regulující výšku budov. A tak jsme se chtěli zeptat, je-li to z vašeho hlediska udržitelné, nebo jestli bychom měli třeba přidat ještě nějaká další kriteria podobné. Já jsem tomu moc nepochopila, protože ta mřížka byla trošku nakloněná, ne vlastně vertikální, takže já jsem tomu příliš nerozuměla, ale v čem vám skutečně blahopřeji je to, že to plánování musí pokrývat celou plochu města, ulici po ulice. A proti čemu my musíme bojovat, je takovej ten všeobecný přístup, takové to celkové plánování. Protože tak to nikdy nefunguje. Musí to být konkrétní vlastně plánování ulici po ulici, jednotlivé ty čtverce, po čtverci. Já skutečně nechápu jednotlivé detaily, ale velice dobře jsem porozuměla ten přístup, který jste vysvětlili, a ten se mi líbil. Ano, ten systém je trošku složitý z hlediska pochopení a představení v krátké době. Možná, že by k tomu chtěl něco dodat kolega z městského plánování. Možná, že jednoho dne, až budeme mít po covidu, tak budu moci přijet do Prahy a vy mi to všechno vysvětlíte. Ještě někdo chce okomentovat něco z hlediska té výškové úrovně? Možná nějaká nová koncepce, který nám může někdo představit? V Lyonu máme nárazníkovou zónu, která je menší než ta v Praze, výrazně. A
protection. Přistupujeme k tomu tak, že ta nárazníková zóna vlastně představuje určitou ochranu a je to takové, řekněme, zmírnění nebo postupné zeslabování té kvality. Kvality, kterou máme v tom centru. Takže používáme tu typomorfologickou analýzu a vlastně analyzujeme to, co máme a tu hodnotu buď respektujeme tak, jak je, nebo si snažíme v některých místech zintenzivnit. A to je tedy základ přístupu k té krajině městské nebo k té, řekněme, k těm nezastavěným plochám. A to je velmi důležité pro město a jeho život dnes a zítra. V některých místech máme, řekněme, velkou hustotu a někde máme opravdu velké rozdíly v té výšce. My máme také budovy, které jsou velmi vysoké, 150-200 metrů, pak máme takové, řekněme, střední budovy, 14-15 podlaží. A toto spíše se realizuje v těch oblastech, kde probíhá nějaká regenerace komplexní toho území. A máme k tomu velmi přesné diagnostické nástroje, které nám umožňují to hodnotit. Děkuji. And Limonier, bych ráda ještě něco přidala, dodala. Otázka týkající se přijatelnosti výškových budov velmi závisí na tom místním prostředí. Vy máte opravdu dobrý arzenál těch nástrojů, je opravdu velmi obdivuhodné, čeho jste dosáhli již teď. Pokud vám můžu pomoci příkladem z Bordeaux, tak my jsme vytvořili takovou pracovní diskuzní skupinu, kde jsme měli odborníky, stavební, památkáře, ale i lidi z té čtvrti. Výbor UNESCO Bordeaux zaměřený opravdu na dialog. A ta myšlenka je, aby bylo vlastně možné vysvětlit, třeba aby ti předkladatelé mohli vysvětlit, proč chtějí takový a takový projekt, proč má být tak vysoký, aby to dobře představili památkářům, kteří zase představí svůj názor a přístup. Důležité je stále zachovávat tu výjimečnou univerzální hodnotu a prodiskutovat, jakým způsobem je toho možné dosáhnout. Aby kdyby potom třeba někdo si stěžoval, že tam je to špatně řízeno, ta památková ochrana, tak my potom můžeme argumentovat, že to rozhodnutí jsme přijali na základě této debaty a směřujeme k určité architektonické transformaci při řízení té dané lokality. Takže není to něco, co by bylo předem definováno, je to prostě debata, která probíhá v rámci přípravy projektu, ideálně co nejdříve, ještě předtím, než jsou vynaloženy nějaké velké investice, aby se potom ten projekt nedostal do nějaké úzké uličky. Děkuji. Ta skupina expertů vlastně, kde v tom městě sedí, kde pracuje, je to na radnici nebo čili z toho institucionálního hlediska, jako jaké jsou vlastně pravomoci, schopnost rozhodovat. Oni vydávají doporučení nebo rozhodnutí dělá někdo jiný, nebo jak to je?
ta skupina vydává stanovisko o vlastně s primátorovi nebo starostovi, který podepisuje to rozhodnutí. Ve Francii to může fungovat různě, v našem případě tedy to rozhoduje starosta nebo primátor. Do toho výboru nejsou členové volení, je to zcela nezávislý orgán a vydává písemné stanovisko a je to také, řekněme, orgán určitého dohledu té architektonické a urbánní transformace. A do jaké míry tato doporučení, tyto návrhy této skupiny jsou dodržovány? Skutečně, jak to cítí veřejnost, jde někdo proti tomu, nebo je to obecně respektováno? Ve většině případů se to respektuje. Stává se v některých situacích, že se objeví nové skutečnosti, potom se to projednává znovu, protože to stanovisko vždy vychází z těch informací, které jsou k dispozici v momentu, kdy je vydáno, ale v průběhu vývoje toho projektu se mohou objevit nové skutečnosti a potom se to projednává znovu. Obecně bych řekla, že to funguje dobře a celkově se celá kultura v této oblasti, kultura spolupráce posunula. Ta skupina funguje dobře, ale často vlastně obecně se zaměřujeme na ty věci, které nefungují a zapomínáme na to, že máme mnoho případů, kde se nám to osvědčilo. Například tribuna na fotbalovém stadioně. Bylo to v té nárazníkové zóně a byl tam projekt na nějaký, řekněme, sportovní komplex i bazén tam byl navržen. Plus en gazon synthétique, il fallait sortir la tribune. Zjistili, že aby vlastně to bylo možné celé realizovat, jedna z těch původních tribun musí být demolováno a tam se nám teda nepodařilo dosáhnout toho výsledku, kterého jsme chtěli. Ale měli jsme tam omezené možnosti. A hlavní vítězství je, že byly zrušeny plány na čističku odpadních vod, která měla být v místech, kde se teď rozvíjí nová čtvrť. A tam bylo nutné předvídat vlastně. Oni tam navrhli čističku, inženýři, ale nebyli schopni dohlédnout do budoucnosti, že třeba by to mohlo být vhodné místo pro budoucí rozvoj rezidenčního bydlení. Takže tam ten signál byl, že to opravdu není vhodné na čističku a tato otázka se pak řešila jinak. Takže jsou to takové rozmanité příklady. Ale každopádně se nám osvědčilo zapojit do těchto debat i ty místní experty, lidi, kteří jsou experti na dané čtvrti. Takže vidíme, že tady v tom územním plánování potřebujeme různé profese. Velice rychle, dva body. Reagoval bych na to, co bylo právě řečeno. Je důležité shromažďovat dobré příklady, nejenom ty špatné, protože máme určitou tendenci zapomínat na ty úspěchy, na ty příklady dobré praxe a spíše se zaměřovat na ty horší věci, horší příklady.
Takže musíme skutečně pracovat na tom, abychom ty dobré příklady, ty pozitivní příklady shromaždili, čili to může fungovat v Lyonu, v Bordeaux, v Praze, v Portu, všude. A důležité je tyto příklady shromaždit. A další věc, velice důležitá, bylo řečeno, že ještě před tou investicí je důležité začít ty procesy. A já nejsem developer, nejsem památkář a doufám, že mě kolegové památkáři za to nebudou nenávidět, ale musíme jaksi tlačit na toho developera, protože co on chce? On chce investovat peníze a chce získat návratnost těch investic. Takže, a protože do toho projektu vkládá peníze, ať už je to developer nebo developerka, tak se může rozhodnout, že chce návratnost třeba 20%, 50%. A my můžeme pomoci v tom rozhodování, jestli se ta investice vyplatí nebo ne, jestli by k ní měli přistupovat. A aby nedošlo k tomu, že prostě ta návratnost neklesne třeba na 5% nebo na 0. A musíme tady být pečlivý v tom rozhodovat, co vlastně je možné nebo není možné. Čili to už tady bylo řečeno, že nemůžeme to nastavit jako takovou deku, která se rozprostírá po celém městě a rozhodovat všude stejným způsobem. Musíme to brát specificky. A já, kdybych byl developer a tak bych chtěl určitou míru jistoty. Takže tyto diskuze se musí konat a to co nejdříve v celém tom procesu. Čili to jsem chtěl zdůraznit, protože z těch vašich komentářů to mě to vystalo poměrně jasně. Ano, samozřejmě s tím můžeme souhlasit, že k nám přicházejí ti developeři, aby s námi diskutovali o tom svém cíli, o té snaze. A v takovém případě to bývá mnohem úspěšnější a potom samozřejmě i celá ta diskuze je hladší, protože máme všechny ty různé plány, územní plány, pravidla a ti developeři s nimi musí pracovat a vy říkáte to tež, ale přesto bez té diskuze to nefektuje, čili musíme dát dohromady ty různé perspektivy, posadit se k jednomu stolu a prodiskutovat, co vlastně ty plány v to daném konkrétním místě a prostoru znamenají. Takže děkuji za tento komentář a mám tady jednu dobrou otázku od Anny Winklarkové. My jsme hovořili o těch větších transformačních oblastech, které jsou blízko tomu centru města. A ona se ptá, co v těchto oblastech musí být řešeno. My jsme slyšeli o některé té hlavní problematice, infrastruktura, bydlení, čili jak vlastně rozhodujete o takovýchto velkých developerských oblastech, které mají třeba několik hektarů. Může se jednat o nějaký brownfield, kterých také v Praze máme mnoho. Takže jak ve vašich městech probíhá to rozhodování z toho vašeho pohledu, zejména z hlediska všech těch zainteresovaných osob, veřejnosti a tak dále. Takže chtěl by někdo z vás se vyjádřit. A já bych ráda. To je opravdu velká výzva. A to hlavní, pokud jde o města a ty velké projekty tady, tak to vedení města je důležité, aby to vedení města přijalo radu skutečně odborníků na ten design, na tyto projekty. A je tady otázky z Prahy, které se týkají zejména architektury. A tady v toto vstupují dvě věci. Často to vedení má nějakou vizi. A ty vize mohou být problematické. A někdy nemáme dostatek sebedůvěry v tom, co potřebujeme.
Například nedávno došlo k udělování cen a tady třeba u francouzských architektů zaznívá mantra, že nikdy by se nemělo nic demolovat. A jsou to určité projekty, o kterých jsem neslyšela a lidé, o kterých jsem dříve neslyšela. Ale myslím si, že oni zaujali dosti dobrý postoj k určitému veřejnému prostranství, k náměstí a měli velice dobrou představu o tom, jak by to mělo vypadat. A já chci říct, že by to mělo být něco jednoduchého. Čili skutečně bychom měli jaksi přehodnocovat takovou tu megalomanskou architekturu v mnoha městech. A ta otázka vždycky je o tom, kdo rozhoduje o tom hlavním plánu a o tom, jak se, by se měl zpracovávat ten hlavní plán pro dané město, ale vždy to je o tom, že musíme mít vedení města, které má nějakou vizi, je něčím inspirováno, ale to musí spolupracovat s odborníky, aby pochopilo, čím je to dané město jaksi unikátní a co dobrého je možné do toho města přinést od někud jinde, jak se jinde inspirovat. Čili je potřeba mít tady tuto sebedůvěru, věřit si, ale zároveň se inspirovat jinde. Určitě to je často skutečnost tady toto a naše snaha je to změnit. A Russell, myslím, zmiňoval jednu věc, která také mě znepokojuje, že důležité myslet také na tu zeleň, tak abychom jaksi odvedli oko člověka od té obyčejné architektury. Tady prostě skutečně i toto architekti musí mít na paměti, protože my se někdy příliš soustředíme na ty staré památky, staré budovy, ale je důležité, abychom to vnímali jako jeden veřejný prostor a to by měla být určitý náš povinný přínos do toho veřejného prostoru. Máme tady určité ekonomické přínosy. Rozhodně musíme dělat rozhodnutí o tom, jaký by měl být ten výnos, zejména u těch velkých investic v městech, tak ale také bychom měli usilovat o to, aby i tyto projekty přinesly na druhou stranu něco tomu městu. Musíme myslet na všechno, na všechny jednotlivosti, na odpadkové koše, na lavičky, na cyklistické stezky, protože pak ta naše města budou mnohem bohatší. Ještě bych k tomu rád něco dodal a určitě souhlasím s tím, co bylo řečeno, ale je tady určité napětí, což bylo vidět v těch prezentacích. Když potřebujeme něco radikálně transformovat, radikálně změnit, musíme například řešit otázky klimatických změn a tak dále. Tak pokud toho chceme dosáhnout, musíme města transformovat rychle. Musíme vlastně do těch měst přidávat tu přírodu, musíme snižovat nebezpečí povodní a tak dále. A to všechno přináší velká pozitiva. Ale na druhé straně musíme zachovat to kulturní dědictví, to, co už bylo postaveno. A tady samozřejmě se projevuje tato tenze a já dnes vlastně hovořím z Dean Village v Edinburghu, což je historické dědictví. A skutečně tady máme debatu o tom, co by mělo být postaveno u řeky, která teče městem. A vlastně tady máme určité zábrany, které brání rybám, aby migrovaly řece, ale i toto je vlastně dědictví, které máme a musíme o tom hovořit. A vlastně se to podobá i tomu, co bylo řečeno ohledně Bordeaux, ohledně místních obyvatel, které jsou v té určité části města a vlastně oni nechtějí, aby se vysazovaly stromy, protože to narušuje symetrii. A na druhé straně tady máme, umožňujeme řetězcům jako Starbucks třeba, aby přicházeli i do těchto historických částí, do těchto komunit.
Takže to je to napětí, které musíme nějak řešit, musíme to konzultovat, musíme komunikovat ty naše představy. A tady v Edinburgu vlastně procházíme určitým faceliftem, který vlastně urychlila i pandemie, protože potřebujeme prostor pro lidi, aby se mohli pohybovat městem i v době toho distancování společenského. Čili prostě to tady máme silný konflikt, máme tady i opozici, i například proti rozšiřování cyklistických stezek, protože lidé chtějí řídit auta, chtějí mít parkoviště. Takže samozřejmě víme i o dopadech znečištění, ovzduší a tak dále. Takže často stačí, abychom jasně a zřetelně komunikovali, čili vedení města, aby vysvětlovalo ty důvody pro určitou politiku. A tím můžeme nějakým způsobem zmírnit tu opozici. Myslím si, že samozřejmě... Jestli by se k tomu mohlo také vyjádřit, pokud jde o naše obyvatelstvo. A to, jak odmítlo některého návrhy, u nás se velmi dbá na ekologii, výsledky v oblasti ekologie a na periferii. Lidé mají tendenci odmítat vše, co směřuje k zahuštění. Je také důležitá otázka diagnostiky. Diagnóza dědictví, metoda diagnostická a integrace do současného města, nevytvářet něco izolovaného od zbytku města. Ještě bych se chtěl vrátit k otázce výškových budov. Zdá se mi, že ve vztahu zlepšování ekologických vztahů hledáme dobrá řešení a vidíme to ve čtvrtích, kde ta hustota není až tak velká. A jsou samozřejmě kompaktnější městské struktury, kde se mluví o pojmu ulice, úrovně. A to také brát v úvahu, když se řešíme otázky změny klimatu v našich územních plánech. Velice dobrý komentář ohledně transformace. Myslím, že je to velice často tak, že se to vlastně týká podstaty základního urbanistického rozvoje města. Takže jak vlastně pracujete teď s těmi, s tou takzvaně zelenou infrastrukturou, jako jak přistupujete k určitým změnám topografie. Jaký máte v tomto směru přístup v Lyonu, v Bordeaux, v Portu z hlediska oblastí, které jsou blízko k těm historickým částem města? Prosím. Skutečně centrum našeho města je velice zahuštěné, takže tam není příliš mnoho parků, ale celkově město ve svém plánu věnuje velkou pozornost vytváření zelených ploch. A konkrétně v historickém centru na břehu řeky provádíme nějaké práce, abychom více prostoru věnovali pěším chodcům a abychom tam také vytvářeli ty zelené plochy. Kromě toho máme strategii, the,
reactivate. Kdy tedy budeme zvyšovat možnost rozšiřovat the background of the houses, right? Rozšiřovat terasy, to znamená půdorys budov. Ve prospěch těch zelených částí. Tedy máme v úmyslu některé z těch budov, které nejsou toho zásadního významu, právě změnit na ty zazeleněné plochy. A tím pádem tedy chceme také navyšovat prostupnost celého toho prostoru tam. Takže tyto části potom budou vlastně změněny v zelené části a takovýmto způsobem hodláme vytvořit celé koridory v těch hlavních průchodech. Právě v historickém centru vlastně již na tomto pracujeme a dokonce jsme si již dohodli, že někde v některých těchto částech vytvoříme veřejné městské zahrady nebo parky. Také vlastně u některých rozsáhlých soukromých prostorů nebo pozemků žádáme, aby část toho prostoru byla také otevřena veřejnosti. Dětem. A veřejnosti a především dětem. Myslím, že to je velice běžný problém. My v Praze my také chceme vytvořit nějaké takové přírodní kouty, kde si děti budou moci bezpečně hrát. Poslední otázka, jestli teda budeme mít čas, je od Betelimová z Ministerstva kultury, která velice oceňuje prezentace, které zde zazněly a chtěla by se zeptat, jestli ty plány, které jste nám zde ukázali a ta pravidla, vlastně také byly, že to bylo velice zajímavé, ale taky by mě zajímalo, jestli třeba byste díky těmto vašim urbanistickým plánům byli, jste měli možnost donutit některé ty developery zrušit jejich projekty, které neodpovídaly vašim plánům a vaší politice. Bordeaux, Lyon, Porto. Já bych to ráda okomentovala, že bez detailního plánu města, jak už jsem říkala dříve, tyto plány územní by neměly být jenom všeobecné. Ano, teď se projevuje tendence, že tyto plány mají být jenom takové všeobecné, ale my skutečně se snažíme jít do detailu. Nicméně jsou zde tendence, abychom ty detailní plány přeměnili v ty více všeobecné. Takže když nebudete mít ty detailní plány, tak budete mít méně argumentů k tomu, abyste mohli proti nějakým projektům vystupovat. A pak je také velice důležité, aby při každém projektu zástavby v těch chráněných oblastech jste měli určité schvalovací proces. Aby se nestalo, že potom budete mít vybudovaný nějaký projekt, který tam vůbec nezapadne. My jsme v Austrálii takovéto
problémy měli. A dokonce jsme měli případy, kdy došlo k soudním řízením. A v rámci těch soudních řízení se velice podrobně prováděla analýza toho, co chtějí stavět, jak to ovlivní výškový profil a podobně. Víte, nemohu zde hovořit za Porto Lyon nebo za další města, ale určitě na základě svých zkušeností z mnohých měst je skutečně důležité, abyste zabránili boření a destrukci starých domů ve jménu toho, že musíte být moderní a vlastně odpovídat současné době. A abyste nenahrazovali ty staré budovy nějakými novými anebo starou zástavbu novou. Takže v tomto směru je potřeba mít skutečně striktní povolovací procesy tak, abyste zajistili, že ten vývoj skutečně bude vyvážený a nebude na úkor těch památek a památkových zón, které ve vašich městech máte. Nás v Lyonu. Plány rozvoje města, pokud je o developery, tak každý nový projekt, který by znamenal změnu předpisů, tak ty úpravy se zkoumají ve veřejném řízení. Takže my máme velkou spotřebu papíru, asi tak kubík na každý tento projekt. Uvedl bych příklad. Opravdu procházíme při předpisy a nechceme vynechat důležité věci. Například ministerstvo spravedlnosti, které sídlí v Paříži, chtělo provést demolici staré věznice, i když to byla památkově zajímavá budova, a chtělo prodat ten pozemek nějakému developerovi. Samozřejmě proti tomu byly naše organizace ochrany památkového dědictví a tento proces byl zastaven, aby vznikl program, který by zachoval tuto památkovou budovu, což bylo nepříjemné pro ministerstvo. Nicméně vznikl projekt, který je pěkný a který vychází tedy z ochrany památkového dědictví, a který u nás proběhl. Pokud jde o Bordeaux, co máme společného s Lyonem, tedy zásady, předpisy, které se uplatňují v projektech. My se snažíme co nejdříve v rámci územního plánu, když jde o 170 hektarů například. Tady v těchto měřicích, v tomto prostoru, v těchto rozměrech se snažíme postupovat programovým způsobem a víme, že toto město 21. století doplňuje to starší město. A tak si všímáme věcí, které jsou nové, které dříve nebyly. Například přístav, doprava. Je tady celá řada městských projektů, které navazují na morfologii města a které jsou součástí územního plánu na místní úrovni. Viděla jsem tyto příklady. Ve Francii tyto plány vznikají způsobem, který nelze srovnat s něčím, co vy označujete jako developeři. Neboť výstavba vzniká
takovým více autoritativním způsobem. Je to tak, Filipe? Ano. Ano, je to direktivnější. Děkuji. Petr Hlaváček to chtěl okomentovat, prosím. Děkuji moc za slovo. Já vlastně bych chtěl jenom doplnit, že vnímám, je potřeba tu diskuzi si uvědomit, že my se bavíme o dvou rovinách. Jedna je, jaká je dneska praxe, a to jsme moc vděční, že slyšíme vlastně příklady. A potom máme rovinu metropolitního plánu, který může platit nejdřív zhruba za 2 roky, protože takový máme složitý legislativní proces. A v metropolitním plánu, stejně jako jsem uvedl, že vlastně pod tou základní výškovou regulací budeme mít ty podrobnější plány, tak vlastně všechny přestavbové a rozvojové území, ať jsou to brownfieldy nebo poměrně malé množství dnes jako zelených ploch, které jsme v plánu zcela minimalizovali, tak ty zásadní plochy vyžadují tu podrobnější dokumentaci. Jo, takže teď jsme vlastně v meziobdobí, kdy se snažíme postupovat analogicky a na všech zásadních přestavbových územích vyžadovat v územní studie, který mají charakter regulačních plánů a mají regulační prvky. V tom se, myslím, blížíme tomu francouzskému přemýšlení, ale protože většina těch pozemků je v soukromé pozemkové držbě, tak dochází poměrně jako tvrdému dohadování o těch vzájemných vztazích. Samozřejmě je potřeba vnímat, že Praha se proměňuje a že třeba ta debata s veřejností, o kterou se snažíme, tak nemá dlouhou tradici a je potřeba ji určitě prohlubovat, ale většina těch významných přestavbových území je vlastně komunikována jak s odborníky, tak s veřejností. Takže by to téma vlastně něčemu, čemu by se dalo říct hodně zjednodušeně regulační plán, byť máme trošku složitější legislativní pozadí, vnímáme, ale jeho tvorba je dlouhodobá náročná. No. Takže pro mě z té debaty významným způsobem vyplývá, že ta cesta té určité primární nebo základní výškové regulace má být doplněna tou podrobnější a se všemi tématy modrozelené infrastruktury, komunikace s odborníky a tak dále a tak dále. Tak děkuju za tu debatu. Děkuji, že to bylo dobré shrnutí říci, že ten metropolitní plán je tím základem, na základě kterého budeme vypracovat detailnější plány, které budou také diskutovány v rámci veřejného projednávání ohledně konkrétních částí a okresních oblastí města. Nicméně výstavba v městě musí probíhat, ale musí to být taková výstavba, která bude z jedné strany sloužit obyvatelům města, ale z druhé strany také bude zachovávat to historické a kulturní dědictví. Tak ještě nám chtěla něco říci Elizabeth Wins. Dneska, teďkon už pro mě je tady vlastně půl hodiny po půlnoci, takže zítra budu muset brzo vstávat, tak tímto bych se chtěla rozloučit a chtěla bych vám velice poděkovat za velice
plodné a inspirativní diskuse. Děkuji, bylo to fantastické a přeji vám úspěšné pokračování ve vašich diskusích. Tak a teď přidám slovo svému kolegovi, který vám poskytne ty nudnější informace. Děkuji za děkuji Roze za moderování a teď vám tak poskytnu nějaké další informace. Pokud chcete sdílet nějaké zprávy s ostatními účastníky, můžete to udělat prostřednictvím chatu. Teď nastala doba na oběd, takže budete mít dvouhodinovou přestávku. Sejdeme se znovu ve 3 hodiny středočeského času a budeme pokračovat v našich zajímavých diskusích. Takže za 2 hodiny se s vámi rádi znova setkáme.